Na počátku bylo slovo, a to slovo bylo u Boha, a to slovo byl Bůh. To bylo na počátku u Boha. Všechny věci skrze ně učiněny jsou, a bez něho nic není učiněno, což učiněno jest. V něm život byl, a život byl světlo lidí. A to světlo v temnostech svítí, ale tmy ho neobsáhly. Byl člověk poslaný od Boha, jemuž jméno bylo Jan. Jen přišel na svědectví, aby svědčil o tom světle, aby všichni uvěřili skrze něho. Nebyl on to světlo, ale poslán byl, aby svědectví vydával o tom světle. Jenž byl to pravé světlo, jenž osvěcuje každého člověka přicházejícího na svět. Na světě byl, a svět skrze něho učiněn jest, a svět ho nepoznal. Do svého vlastního přišel, a vlastní jeho nepřijali ho. Ježíš pakkoliv přijali jej, dal jim moc syny božími býti, totiž těm, kteříž věří ve jméno jeho. Ježíš to nezekrví, ani z vůle těla, ani z vůle muže, ale z Boha splození jsou. A slovo to tělo učiněno jest, a přebývalo mezi námi, a viděli jsme slávu jeho, slávu jakožto jednorozeného od Otce plné milosti a pravdy. Jan svědectví vydával o něm, a volal Přka, tento jest, o něm jsem pravil, že po mně přišet přečel mne, nebo přednější jest než já. A z plnosti jeho my všichni vzali jsme, a to milost za milost. Nebo zákon skrze Mojžíše dán jest, ale milost a pravda skrze Ježíše Krista stala se jest. Boha žádný nikdy neviděl, ale jednorozený syn, kterýž jest v lunu Otce, on těst nám vypravil. A toto těst svědectví Janovo, když poslali Židé z Jeruzaléma kněží a levíty, aby se ho otázali, ty kdo jsi? I vyznal a nezapřel, a vyznal, že já nejsem ten Kristus. I otázali se ho, což pak? Eliáš jsi ty? I řekl, nejsem. Tedy jsi ten prorok. Odpověděl, nejsem. I řekli jemu, kdož pak? Ať odpověď dáme těm, kteříž nás poslali. Co pravíš sám o sobě? Řekl, já jsem hlas volajícího na poušti, spravte cestu Páně, jakož pověděl Izajáš prorok. I pak, kteříž byli posláni, z farizeu byli. I otázali se ho a řekli jemu, pročež tedy křtíš, poněvadž ty nejsi Kristus ani Eliáš, ani prorok. Odpověděl jim Jan Přka, já křtím vodou, ale uprostřed vás stojí, jehož vy neznáte. Jen ačkoliv po mně přišel, však předšel mne, u jehožto obuvi já nejsem hoden rozvázati řemenka. Toto v Betabaře stalo se za Jordánem, když to Jan křtil. Druhého pak neuzřel Jan Ježíše, ani jde k němu. Jdi, a je beránek Boží, který snímá hřích světa. Tento jest, o kterémž jsem já pravil, že za mnou jde muž, kterýž mne předšel, nebo přednější jest nežli já. A já jsem ho neznal, ale aby zjeven byl lidu izraelskému, proto jsem já přišel, křtě vodou. A svědectví vydal Jan Přka, viděl jsem ducha vstupujícího jako holubice z nebe a zůstal na něm. A já jsem ho neznal, ale kterýž mne poslal křtíti vodou, ten mi řekl, nad kýmž uzříš ducha vstupujícího a zůstávajícího na něm, ten jest, kterýž křtí duchem svatým. A já jsem viděl, a svědectví jsem vydal, že on jest ten syn Boží. Druhého pak dne opět stál Jan, a z učedníků jeho 2. A uzřev Ježíše, an se prochází, řekl, a je beránek Boží. I slyšeli ho 2 učedníci mluvícího, a šli za Ježíšem. I obrátil se Ježíš a uzřev je, ani jdou za ním dím. Co hledáte? A oni řekli jemu, rabbi, jenž se vykládá v mistře, kde bydlíš. Dím pojďte a vyste. Jiši, aby viděli, kde by bydlil, a zůstali u něho ten den, nebylo již okolo 10. hodiny. Byl pak Ondřej, bratr Šimona Petra, jeden ze 2, kteříž byli to slyšeli od Jana, a šli za ním. I nalezl ten první bratra svého vlastního Šimona a řekl mu, nalezli jsme Mesiáše, jenž se vykládá Kristus. I přivedl jej k Ježíšovi. A pohleděv na Ježíš, dí, ty jsi Šimon syn Jonášův, ty svou ti budeš těchas, jenž se vykládá Petr. Na druhý pak den Ježíš chtěl vyjít do Galileje, i nalezl Filipa, a řekl jemu, pojď za mnou.
A byl Filip z Betsaidy, města Ondřejova a Petrova. Nalezl také Filip Natanále. Jemu, o kterémž psal Mojžíš v zákoně a proroci, nalezli jsme Ježíše, syna Josefova z Nazaréta. I řekl jemu Natanál, a muže z Nazaréta, co dobrého býti? Řekl jemu Filip, pojď a vys. Vyjde Ježíš Natanále, a jde k němu, jedí o něm, a je právě izraelský, v němž tosti není. Řekl mu Natanál, jakž ty mne znáš? Odpověděl Ježíš a řekl jemu, tebe než tě Filip zavolal, když byl pod fíkem, viděl jsem tebe. Odpověděl Natanál a řekl jemu, mistře, ty jsi syn Boží, ty jsi ten král izraelský. Odpověděl Ježíš a řekl jemu, žid jsem řekl, viděl jsem tebe pod fíkem, věříš? Větší věci nad tyto uzříš. Jo? Jdi mu, amen, amen pravím vám, od tohoto času uzříte nebe otevřené a anděli Boží vstupující a vstupující na syna člověka. Třetího dne stala se svatba v Káni Galilejské a byla matka Ježíšova tam. A pozván jest také Ježíš i učedníci jeho na svatbu. Když se pak nedostalo vína, řekla matka Ježíšova k němu, vína nemají. Jí Ježíš, co mě a tobě ženo? Ještě nepřišla hodina má. Jí matka jeho k služebníkům, což kdykoliv vám řekl, učiňte. I bylo tu kamenných stoudí 6 postaveno, podle obyčeje očišťování židovského, beroucí v sebe jedna každá 2 nebo 3 míry. Řekl jim Ježíš, naplňte ty stoudve vodou. I naplnili je až do vrchu. Jdi jim, nalévejte šíš a neste vrchnímu správci svatby. Vynesli. A jakž okusil vrchní správce svatby vody vínem učiněné, neviděl pak, odkud by bylo, ale služebníci viděli, kteříž vážili vodu, povolal ženicha ten vrchní správce. A řekl mu, každý člověk nejprve dobré víno dává, a když by se hojně napili, tehdy to, kteréž horší jest. Ale ty zachovali si víno dobré až dosavat. To učinil Ježíš počátek divu v Káni Galilejské a zjevil slávu svou. I uvěřili v něho učedníci jeho. Potom vstoupil do Kafarnaum, on i matka jeho, i bratři jeho, i učedníci jeho, a pobyli tam nemnoho dní. Nebo blízko byla Velikonoc židovská. I vstoupil Ježíš do Jeruzaléma. A nalezl v chrámě, ano prodávají voly a ovce i holubice a penězoměnce sedící. A udělav bič z provázku, všecky vyhnal z chrámu, i ovce i voly, a penězoměncům rozsypal peníze, a stoly zpřevracel. A těm, kteříž holuby prodávali, řekl, odnestež tyto věci odsud a nečiňte domu otce mého domem kupeským. I rozpomenuli se učedníci jeho, že psáno jest, horlivost domu tvého snidlanné. Tedy odpověděli Židé a řekli jemu, jaké znamení toho nám ukážeš, že tyto věci činíš. Odpověděl Ježíš a řekl jim, dělšte chrám tento, a ve 3 dnech zase vzdělám jej. Ti řekli Židé, 46 let dělán jest chrám tento, a ty ve 3 dnech vzděláš jej? Ale on pravil o chrámu těla svého. A protož, když z mrtvých vstal, rozpomenuli se učedníci jeho, že jim to byl pověděl. I uvěřili písmu a slovu, kteréž pověděl Ježíš. A když byl v Jeruzalémě na Velikonoc v den sváteční, mnozí uvěřili ve jméno jeho, vidouce divy jeho, kteréž činil. Ale Ježíš nesvěřil sebe samého jim, protože on znal všecky. Aniž potřeboval, aby jemu kdo svědectví vydával o člověku, neb on věděl, co by bylo v člověku. Byl pak člověk z farizeů, jménem Nikodém, kníže židovské. Ten přišel k Ježíšovi v noci a řekl jemu, mistře, víme, že jsi od Boha přišel mistr, nebo žádný nemůže těch divů činiti, kteréž ty činíš, leč by Bůh byl s ním. Odpověděl Ježíš a řekl jemu, amen, amen pravím tobě, nenarodí-li se kdo znovu, nemůž viděti království Božího. Řekl jemu Nikodém, kterak muž člověk naroditi se, starý sa. Neli může obět v život matky své vyjítí a naroditi se. Odpověděl Ježíš, amen, amen pravím tobě, nenarodí-li se kdo z vody a z Ducha Svatého,
nemůž výjít do království Božího. Co se narodilo z těla, tělo jest, a co se narodilo z ducha, duch jest. Nedívíš se, že jsem řekl tobě, musíte se znovu zroditi. Víte, kde chce věje, a hlas jeho slyšíš, ale nevíš, odkud přichází a kam jde. Tak čest každý, kdo se z ducha narodil. Odpověděl Nikodém a řekl jemu, kterak mohou tyto věci býti? Odpověděl Ježíš a řekl jemu, ty jsi mistr v Izraeli a toho neznáš. Amen, amen pravím tobě, že což víme, mluvíme a co jsme viděli, svědčíme, ale svědectví našeho nepřijímáte. Poněvadž zemské věci mluvil jsem vám, a nevěříte, kterak, budu-li vám pravit i nebeské, uvěříte. Nebo žádný nevstoupil v nebe než ten, jenž vstoupil z nebe, syn člověka, kterýž jest v nebi. A jakož jest Mojžíš povýšil hada na poušti, tak musí povýšen býti syn člověka. Aby každý, kdož věří v něho, nezahynul, ale měl život věčný. Nebo tak Bůh miloval svět, že syna svého jednorozeného dal, aby každý, kdož věří v něho, nezahynul, ale měl život věčný. Neboť jest neposlal Bůh syna svého na svět, aby odsoudil svět, ale aby spasen byl svět skrze něho. Kdož věří v něho, nebude odsouzen, ale kdož nevěří, již jest odsouzen, nebo neuvěřil ve jméno jednorozeného syna Božího. Toto pak jest ten soud, že světlo přišlo na svět, ale milovali lidé více tmu nežli světlo, nebo skutkové jejich byli zlí. Každý zajisté, kdož zle činí, nenávidí světla a nejde k světlu, aby nebyli trestáni skutkové jeho. Ale kdož činí pravdu, jde k světlu, aby zjeveni byli skutkové jeho, že v Bohu učiněni jsou. Potom přišel Ježíš i učedníci jeho do země judské, a tu přebýval s nimi a křtil. A Jan také křtil v Henom, blízko Sálim, nebo byly tam vody mnohé. I přicházeli mnozí a křtili se. Nebo ještě Jan nebyl vsazen do žaláře. Tedy vznikla otázka mezi Židy a některými z učedníků Janových o očišťování. I přišli k Janovi a řekli jemu, mistře, ten, kterýž byl s tebou za Jordánem, jemuž ty svědectví vydal, aj on křtí, a všichni jdou k němu. Odpověděl Jan a řekl, nemůže člověk vzíti ničehož, leč by jemu dáno bylo z nebe. Vy sami svědkové jste mi, že jsem pověděl, nejsem já Kristus, ale že jsem poslán před ním. Kdož má nevistu ženich jest, přítel pak ženicha, jenž stojí a slyší ho, radostí raduje se pro hlas ženicha. Protož ta radost má naplněná jest. Kont musí rosti, já pak menšiti se. Kdož jest z hory přišel, nade všecky těst, kdož těst z země, zemský těst a zemské věci mluví. Ale ten, jenž z nebe přišel, nade všecky jest. A což viděl a slyšel, toť svědčí, ale svědectví jeho žádný nepřijímá. Kdož pak přijímá svědectví jeho, spečetil jest to, že Bůh pravdomluvný jest. Nebo ten, kteréhož Bůh poslal, slovo Boží mluví, nebo jemu ne v míru dává Bůh ducha. Otec miluje syna a všecko dal v ruku jeho. Kdož věří v syna, má život věčný, ale kdož těst nevěřící synu, neuzřít života, ale hněv Boží zůstává na něm. A jakž poznal Pán, že jsou slyšeli farizové, že by Ježíš více učedníků činil a křtil než Jan. Ačkoliv Ježíš sám nekřtil, ale učedníci jeho. Opustil judstvo a odšel opět do Galileje. Musel pak jít skrze Samaří. I přišel k městu Samaskému, kteréž slove Sichar, vedle poplůží, kteréž byl dal Jákob Josefovi, synu svému. Byla pak tu studnice Jákobova. Protož ustav na cestě Ježíš posadil se tak na studnici. A bylo již okolo 6. hodiny. I přišla žena Samaří vážiti vody. Kteréž to řekl Ježíš, dej mi pítí. Nebo učedníci jeho byli odešli do města, aby nakoupili pokrmu. I řekla jemu žena ta Samaritánka, která kšty, sažit žádáš ode mne nápoje od ženy Samaritánky? Nebo neobcují Židé Samaritány? Odpověděl Ježíš a řekl jí, kdy bys znala ten dar Boží a viděla, kdo jest, kterýž daví tobě, dej mi pítí,
ty bys prosila jeho a dal by tobě vody živé. Jdi jemu žena, pane, aniž máš čím bys navážil, a studnice jest hluboká. Odkud tedy máš tu vodu živou? Jeliž si ty větší než je otec náš Jákob, kterýž nám dal tuto studnici a sám z ní pil, i synové jeho, i dobytek jeho? Odpověděl Ježíš a řekl jí, každý, kdož tě vodu tuto, žíznit bude opět. Ale kdož by se napil vody té, kterouž já dám jemu, nežíznil by na věky, ale voda ta, kterouž já dám jemu, bude v něm studnicí vody pryštící se k životu věčnému. Řekla jemu žena, pane, dej mi té vody, ať bych nežíznila, ani chodila sem vážiti. Řekl Ježíš, jdi, zavolej muže svého, a přijď sem. Odpověděla žena a řekla, nemám muže. Ví Ježíš, dobře se řekla, nemám muže. Nebo jsi 5 mužů měla, a nyní kteréhož máš, není tvůj muž. To jsi pravdu pověděla. Řekla jemu žena, pane, vidím, že jsi ty prorok. Otcové naši na této hoře modlívali se, a vy pravíte, že v Jeruzalémě jest místo, když to náleží se modliti. Ví Ježíš čino, věř mi, že ti jde hodina, když to ani na této hoře, ani v Jeruzalémě nebudete se modliti otci. Vy se modlíte, a nevíte, čemu my se pak modlíme, čemuž víme, nebo sta se mní z Židů jest. Ale jdeť hodina, a nyní jest, když to praví modlitevníci modliti se budou otci v duchu a v pravdě. Nebuď takových otec hledá, aby se modlili jemu. Bůh duch jest, a ti, kteří se jemu modlí, v duchu a v pravdě musí se modliti. Dí jemu žena, můžeme se až přijde, jen slovy Kristus. Ten, když přijde, oznámí nám všetko. Dí Ježíš, jak jsem, kterýž mluvím s tebou. A v tom přišli učedníci jeho, i divili se, že bys ženou mluvil, avšak žádný jemu neřekl, nač se jí ptáš, a ne proč mluvíš s ní. I nechala tu žena videa svého, a šla do města, a řekla těm lidem. Ujďte, vy jste člověka, kterýž pověděl mi všetko, co jsem kolik činila. Není-li on ale Kristus? Tedy vyšli z města, a přišli k němu. Mezitím pak prosili ho učedníci tknout 7 střep pojes. A on řekl jim, já mám pokrm k jísti, kteréhož vy nevíte. Učedníci pak mluvili ve spolek, zdali jemu kdo přinesl jísti. Dí jim Ježíš, můj pokrm jest, abych činil vůli toho, jenž mne poslal, a dokonal dílo jeho. Však vy pravíte, že ještě 4 měsícové jsou, a žin přijde. Aj pravím vám, pozdvihněte očí vašich a pačte na krajiny, že se již bělejí ke žni. Kdož pak žne odplatud beře a shromažďuje užitek k životu věčnému, aby i ten, kdož rozsívá, spolu se radoval, i kdo žne. Neboli v tom právě jest slovo, že jiný jest, jenž rozsívá, a jiný, který žne. Já jsem vás poslal žíti, o čemž jste vy nepracovali. Jiní jsou pracovali, a vy jste v jejich práce vešli. Města pak toho mnozí z Samaritánů uvěřili v něho pro řeči ženy, svědčící, že mi pověděl všetko, co jsem činila. A když k němu přišli Samaritáni, prosili ho, aby s nimi zůstal. I pobyl tu za 2 dny. A mnohem jich více uvěřilo pro řeč jeho. A ženě tak řekli, že již ne pro tvé vypravování věříme, nebo sami jsme slyšeli a víme, že tento je právě spasitel světa, Kristus. Po 2 pak dnech vyšel odtud a šel do Galileje. Nebo sám Ježíš byl svědectví vydal, že prorok v vlasti své vážnosti není. A když přišel do Galileje, přijali jej galilejští, všetko viděvše, co činil v Jeruzalémě v svátek, nebo by oni byli přišli ke dní svátečnímu. Tedy opět přišel Ježíš do Káně Galilejské, když to učinil, byl z vody víno. I byl jeden královský služebník v Kafarnaum, jehož to syn nemocen byl. Ten mu slyšev, že by Ježíš přišel z judstva do Galileje, šel k němu a prosil ho, aby stoupil a uzdravil syna jeho, nebo počínal umírati. I řekl k němu Ježíš, neuzříte-li divu a zázraku, neuvěříte. Díje mu ten královský služebník, pane, pojď prve, nežli umře syn můj. Díje mu Ježíš, jdi, syn tvůj živ jest. I uvěřil člověk v řeči,
kterouž mluvil k němu Ježíš a šel. Když pak on již šel, potkali se s ním služebníci jeho a zvěstovali mu přkouce, syn tvůj živ jest. Tedy otázal se jich na hodinu, v kterou by se lépe měl. I řekli jemu, včera v 7:01 přestala mu zimnice. Tedy poznal otec, že právě v tu hodinu to se stalo, v kterouž řekl byl jemu Ježíš, syn tvůj živ jest. I uvěřil on lidům jeho všecken. To opět druhý div učinil Ježíš, přišed z Judstva do Galileje. Potom byl svátek židovský, i šel Ježíš do Jeruzaléma. Byl pak v Jeruzalémě u brány Bravné rybník, kterýž slove židovsky Bethesda, a tero přístřeší maje. Když to leželo množství veliké neduživých, slepých, kurhavých, suchých, očekávajících nutí vody. Nebo anděl Páně jistým časem vstupoval do rybníka a kormoutil vodu. A kdož tam nejprve vstoupil potom z kormoucení vody, uzdraven býval, od kterékoliv nemoci trápen byl. I byl tu člověk jeden, kterýž 38 let nemocen byl. Toho uzřel Ježíš ležícího a pozna, že jestliž dávno nemocen, dí jemu chceš-li zdrav byti? Odpověděl mu nemocný, pane, nemám člověka, kterýž by, když se skormoutí voda, uvrhl mne do rybníka, nebo když já jdu, jiný přede mnou již vstupuje. Dí mu Ježíš, vstaň, vezmi lože své a choď. A hned zdáv jest učiněn člověk ten, a vzav lože své i chodil. A byla sobota v ten den. Tedy řekli Židé tomu uzdravenému, sobota jest, nesluší tobě lože nositi. Odpověděl jim, ten, kterýž mne uzdravil, on mi řekl, vezmi lože své a chod. I otázali se ho, kdo jest ten člověk, kterýž tobě řekl, vezmi lože své a chod. Jen pak uzdravení nevěděl, kdo by byl. Nebo Ježíš byl počil od zástupu shromážděného na tom místě. Potom pak nalezl je Ježíš v chrámě a řekl jemu, zdrav si učiněn, nikoli víc nehřeš, ať by se něco horšího nepřihodilo. Učil ten člověk a pověděl Židům, že by Ježíš byl ten, kterýž ho zdravého učinil. A protož protivili se Židé Ježíšovi a hledali ho zabíti, že to učinil v sobotu. Ježíš pak odpověděl jim, otec můj až dosavad dělá, já dělám. Tedy Židé ještě víc proto hledali ho zamordovati, že by netoliko rušil sobotu, ale že otce svého pravil býti Boha, rovného se čině Bohu. I odpověděl Ježíš a řekl jim, amen, amen pravím vám, nemůže syn sám od sebe nic činiti, jediné což vidí, an otec činí. Nebo cožkoliv on činí, to ti syn tež podobně činí. Otec zajisté miluje syna a ukazuje mu všecko, což sám činí, a většina to ukáže jemu skutky tak, abyste vy se divili. Nebo jakož otec křísí mrtvé a obživuje, taky syn, kteréž chce obživuje. Aniž zajisté otec soudí koho, ale všecken soud dal synu. Aby všichni ctili syna, tak jakž otce ctí. Kdo nectí syna, nectí ani otce, kterýž ho poslal. Amen, amen pravím vám, že kdo slovo mé slyší a věří tomu, jenž mne poslal, má život věčný a na soud nepřejde, ale přešel těst smrti do života. Amen, amen pravím vám, že přijde hodina, a nyní jest, když to mrtví uslyší hlas Syna Božího, a kteříž uslyší, živi budou. Nebo jakož otec má život sám v sobě, tak jest dal synu, aby měl život v samém sobě. A dal jemu moc i soud činiti, nebo syn člověka jest. Nedívte se tomu, neboť přijde hodina, v kterouž to všichni, kteříž v hrobích jsou, uslyší hlas jeho. A půjdou ti, kteříž dobré věci činili, na vzkříšení života, ale ti, kteříž zlé věci činili, na vzkříšení soudu. Nemohu já sám od sebe nic činiti. Ale jak slyším, tak soudím, a soud můj spravedlivý jest. Nebo nehledám vůle své, ale vůle toho, jenž mne poslal otcovi. Vydám-li já svědectví sám o sobě, svědectví mne není pravé. Jiný jest, který svědectví vydává o mně, a vím, že pravé jest svědectví, kteréž vydává o mně. Vy jste byli poslali k Janovi, a on svědectví vydal pravdě.
Ale já nepřijímám svědectví od člověka, než to pravím, abyste vy spaseni byli. On těst byl svíce hořící a svítící, vy pak chtěli jste na čas poradovati se v světle jeho. Ale já mám větší svědectví, nežli Janovo. Nebo skutkové, kteréž mi dal Otec, abych je vykonal, ti skutkové, kteréž já činím, svědčí o mně, že jest mne Otec poslal. A kterýž mne poslal, Otec on těst svědectví vydal o mně, jehož jste vy hlasu nikdy neslyšeli, ani tváři jeho viděli. A slova jeho nemáte v sobě zůstávajícího. Nebo kteréhož jest on poslal, tomu vy nevěříte. Dejte se na písma, nebo vy domníváte se v nich věčný život míti, a tak svědectví vydávají o mně. A nechcete přijít ke mně, abyste život měli. Chvály od lidí já nepřijímám. Ale poznali jsem vás, že milování Božího nemáte v sobě. Já jsem přišel ve jménu Otce svého, a nepřijímáte mne. Kdyby jiný přišel ve jménu svém, toho přijmete. Jak vy můžete věřiti, chvály jedni od druhých hledajíce, poněvadž chvály, kteráž jest od samého Boha, nehledáte. Nedomnívejte se, bych já na vás žalovatí měl před Otcem. Jistič, kdo by žaloval na vás Mojžíš, v němž vy naději máte. Nebo kdybyste věřili Mojžíšovi, věřili byste i mně, nebtěst on o mně psal. Ale poněvadž jeho písmům nevěříte, i která k slovům mým uvěříte. Potom odšel Ježíš za moře Galilejské, jemž jest Tiberiadské. A šel za ním zástup veličí, nebo viděli divy jeho, kteréž činil nad nemocnými. Vyšel nahoru Ježíš a tam seděl s učedníky svými. Byla pak blízko Velikonoc, svátek židovský. Kdy pozdvih očí Ježíš a viděl, že zástup veličí jde k němu, dík Filipovi, kdy nakoupíme chlebu, aby pojedli tito. Ale to řekl pokouše ho, nebo on sám viděl, co by měl učiniti. Odpověděl jemu Filip, za 200 peněz chlebu nepostačí jim, aby jeden každý z nich něco maličko vzal. Dí mu jeden z učedníků jeho, Ondřej, bratr Šimona Petra. Jestit mládenček jeden zde, kterýž má 5 chlebů ječních a 2 rybičky. Ale co těsto mezi tak mnohé? I řekl Ježíš, rozkažte lidu, ať se usadí. A bylo právě mnoho na tom místě. I posadilo se mužů v počtu okolo 5000. Tedy Ježíš vzal ty chleby a díky učiních rozdával učedníkům, učedníci pak sedícím, též podobně z těch rybiček, jak jsou mnoho chtěli. A když byli nasyceni, řekl učedníkům svým, zbeřte ty drobty, kteří zůstali, ať nezhynou. I sebrali a naplnili 12 košů drobtů z 5 chlebů ječních, kteříž pozůstali po těch, jenž jedli. I pak lidé, uzřevši ten div, kterýž učinil Ježíš, pravili, tento jest jistě prorok, kterýž měl přijít na svět. Kdy Ježíš věda, že by měli přijít a chytit jej, aby ho učinili králem, ušel nahoru opět sám jediný. Když pak byl večer, vstoupili učedníci jeho k moři. A vstoupivši na lodí, plavili se přes moře do Kafarnaum. A bylo již tma, a nepřišel byl Ježíš k ním. Moře pak dutím velikého větru zdvihalo se. A odplavivše se honu jako 5 nebo 30, uzřeli Ježíše, an chodí po moři a přiblížuje se k lodí. I báli se. On pak řekl jim, já jsem, nebojte se. I vzali ho na lodí ochotně a hned přiběhla k zemi, do které se plavili. Na zejtří pak zástup, kterýž byl za mořem, viděv, že jiné lodičky nebylo, než ta jedna, na kterouž byli vstoupili učedníci jeho, a že Ježíš nebyl všel s učedníky svými na lodí, ale sami učedníci jeho byli se plavili. Jiné pak lodí byly připlouli od Tiberiady k tomu místu blízko, když to byli jedli chléb, když díky učinil Pán. Když tedy uzřel zástup, že Ježíše tu není, ani učedníku jeho, vstoupili i oni na lodí a přijeli do Kafarnaum, hledající Ježíše. A nalezli ho za mořem, řekli jemu, mistře, kdy jsi sem přišel? Odpověděl jim Ježíš a řekl, amen, amen pravím vám, hledáte mne, ne protože jste divy viděli, ale že jste jedli chleby a nasyceni jste.
Pracujte ne o pokrm, kterýž chyne, ale o ten pokrm, kterýž zůstává k životu věčnému, kterýž Syn člověka dávám. Nebo toho těst potvrdil Bůh Otec. Tedy řekli jemu, co budeme činiti, abychom dělali dílo Boží? Odpověděl Ježíš a řekl jim, toto těsto dílo Boží, abyste věřili v toho, kteréhož on poslal. I řekli jemu, jakéž pak ty znamení činíš, abychom viděli a věřili tobě? Co děláš? Otcové naši jedli mannu na poušti, jakož psáno jest, chleb z nebe dal jim jísti. Tedy řekl Ježíš, amen, amen pravím vám, ne Mojžíš dal vám chléb z nebe, ale Otec můj vám dává ten chléb z nebe pravý. Nebo chléb Boží ten jest, který vstupuje z nebe a dává život světu. A oni řekli jemu, Pane, dávejš nám chléb ten vždycky. I řekl jim Ježíš, já jsem ten chléb života. Kdož přichází ke mně, nebude nikoli lačněti, a kdož věří ve mne, nebude žídniti nikdy. Ale pověděl jsem vám, anobež viděli jste mne a nevěříte. Všecko, což mi dává Otec, ke mně přijde, a toho, kdož ke mně přijde, nevyvehu ven. Nebo jsem vstoupil z nebe, ne abych činil vůli svou, ale vůli toho, jenž mne poslal. Je to těst pak vůle toho, kterýž mne poslal, Otcova, abych všecko, což mi dal, nestratil toho, ale vzkřísil to v nejposlednější den. A tato těst vůle toho, kterýž mne poslal, aby každý, kdož vidí Syna a věří v něho, měl život věčný. A já jej vzkřísím v den nejposlednější. I reptali Židé na něho, že řekl, já jsem chléb, kterýž jsem z nebe stoupil. A pravili, zdališ tento není Ježíš, syn Josefův, jehož my otce i matku známe. Jak pak ti tento, z nebe jsem stoupil? Tedy odpověděl Ježíš a řekl jim, nerepcete ve spolek. Však žádný nemůž přijít ke mně, jediné leč Otec můj, kterýž mne poslal, přitahl by jej, a já jej vzkřísím v den nejposlednější. Dáno jest v prorocích, a budou všichni učeni od Boha. Protož každý, kdož slyšel od Otce a naučil se, jděť ke mně. Nejže by kdo viděl Otce, jediné ten, kterýž jest od Boha, ten jest viděl Otce. Amen, amen pravím vám, kdož věří ve mne, má život věčný. Já jsem ten chléb života. Otcové vaši jedli mannu na poušti a zemřeli. Toto jest chléb ten z nebe vstupující. Kdož kdykoliv jej jedl, neumřet. Já jsem ten chléb živý, jenž jsem z nebe stoupil. Bude-li kdo jísti ten chléb, živ bude na věky. A chléb, kterýž já dám, tělo mi jest, kteréž já dám za život světa. Kdy hádali se Židé ve spolek, řkouce, kterak tento může dáti nám tělo své jísti? I řekl jim Ježíš, amen, amen pravím vám, nebudete-li jísti těla Syna člověka a píti krve jeho, nemáte života v sobě. Kdož jíme tělo a pije mou krev, má život věčný, a já jej vzkřísím v nejposlednější den. Nebo tělo mé právě jest pokrm, a krev má právě jest nápoj. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, ve mně přebývá a já v něm. Jakož mne poslal ten živý Otec a já živ jsem skrze Otce, tak kdož jí mne, i on živ bude skrze mne. Toto těst ten chléb, který z nebe stoupil. Ne jako otcové vaši jedli mannu a zemřeli. Kdož jí chléb tento, živit bude na věky. Toto mluvil Ježíš v škole uče v Kafarnaum. Tedy mnozí z učedlníků jeho slyševše to řekli, tvrdá čistoto řeč. Kdo ji může slyšeti? Ale vydá Ježíš sám v sobě, že by proto reptali učedlníci jeho, řekli jim, to vás uráží. Co pak, kdybyste uzřeli Syna člověka, a vstupuje, když to byl? Duch jest, jenž obživuje, tělo nic neprostívá. Slova, kteráž já mluvím vám, duch a život jsou. Ale jsou někteří z vás, jež to nevěří. Nebo věděl Ježíš od počátku, kdo by byli nevěřící a kdo by ho měl zraditi. I pravil, protože jsem vám řekl, že žádný nemůže přijít ke mně, leč by dáno bylo od Otce mého. A z toho mnozí z učedlníků jeho odešli zpět a nechodili s ním více. Jedy řekl Ježíš ke 12, zdali i vy chcete odjíti? Odpověděl jemu Šimon Petr, Pane, komu půjdeme? A ty slova věčného života máš.
A my jsme uvěřili a poznali, že jsi ty Kristus, syn Boha živého. Odpověděl jim Ježíš, však jsem já vás 12 vyvolil a jeden z vás ďábel jest. A to řekl o Jidášovi synu Šimona Iškariotského, nebo ten jej měl zraditi, vyv jeden ze 12. Potom pak chodil Ježíš po Galileji, nebo nechtěl býti v judstvu, protože ho hledali Židé zabíti. A byl blízko svátek židovský a mátka stánku. Tedy řekli jemu bratři jeho, vyjdi odsud a jdi do judstva, ať i učedníci tvoji vidí skutky tvé, kteréž činíš. Ní rádní zajisté v skrytě nic nedělá, kdož chce vidím býti. Protož ty, činíš vy takové věci, zjevíš se světu. Nebo ani bratři jeho nevěřili v něho. Vidí jim Ježíš, čas můj ještě nepřišel, ale čas váš vždycky jest hotov. Nemůžeť vás svět nenáviděti, ale mne nenávidí, nebo já svědectví vydávám o něm, že skutkové jeho z ní jsou. Vyjděte k svátku tomuto. Jáč ještě nepůjdu k svátku tomuto, nebo čas můj ještě se nenaplnil. Pověděv jim, zůstal v Galileji. A když odešli bratři jeho, tedy kdy on šel k svátku, nezjevně, ale jako u klíče. Tidé pak hledali ho v svátek a pravili, kdy jest onem? A mnoho řečí bylo o něm v zástupu. Nebo někteří pravili, že doby jest, a jiní pravili, není, ale svodí zástup. Rádný však o něm nemluvil zjevně pro bázeň Židů. Když pak již polovici svátku se vykonalo, vstoupil Ježíš do chrámu a učil. I divili se Židé prkouce, která tento písmo umí, neučiv se. Odpověděl jim Ježíš a řekl, neučení není mé, ale toho, jenž mne poslal. Bude-li kdo chtíti vůli jeho činiti, ten bude uměti rozeznati, jestli to učení z Boha, čili mluvím já sám od sebe. Kdož sám od sebe mluví, chvály své vlastní hledá, ale kdož hledá chvály toho, kterýž ho poslal, ten pravdomluvný jest a nepravosti v něm není. Však Mojžíš dal vám zákon, a žádný z vás neplní zákona. Proč mne hledáte zamordovati? Odpověděl zástup a řekl, ďábelství máš. Kdo tě hledá zamordovati? Odpověděl Ježíš a řekl jim, jeden skutek učinil jsem, a všichni se tomu divíte. Mojžíš vydal vám obřízku, ne že by z Mojžíše byla, ale z otců, a v sobotu obřezujete člověka. Poněvadž člověk obřízku přijímá i v sobotu, aby nebyl rušen zákon Mojžíšův, proč pak se na mne hněváte, že jsem celého člověka uzdravil v sobotu? Nesuďte podle osoby, ale spravedlivý soud suďte. Tedy někteří z jeruzalémských pravili, zdaliž toto není ten, kteréhož hledají zabíti? A aj svobodně mluví, a nic mu neříkají. Teli jsou již právě poznali knížata, že tento je právě Kristus. Ale o tomto víme, odkud jest. Kristus pak, když přijde, žádný nebude věděti, odkud by byl. I volal Ježíš v chrámě, uče Áška, jim neznáte, i odkud sem víte. Avšak jsem nepřišel sám od sebe, ale jestít pravdomluvný, kterýž mne poslal, jehož vy neznáte. Ale já znám jej, nebo od něho jsem, a on mne poslal. I hledali ho jíti, ale žádný nevstáhl ruky na něho, nebo ještě byla nepřišla hodina jeho. Z zástupu pak mnozí uvěřili v něj a pravili, Kristus, když přijde, zdali více divů činiti bude nad ty, kteréž tento činí. Vyšli pak farizové zástup, an o něm takové věci rozmlouvá, i poslali farizové a přední kněží služebníky, aby je jali. Tedy řekl jim Ježíš, ještě maličký čas jsem s vámi, potom odejdu k tomu, jenž mne poslal. Hledat jim nebudete a nenaleznete, a když já budu, vy tam nemůžete přijít. I řekli Židé k sobě ve spolek, kam tento půjde, že my ho nenalezneme. Tedy v rozptýlení pohanu půjde a bude učiti pohany. Jaká je to řeč, kterouž promluvil, hledat jim nebudete a nenaleznete, a když já budu, vy nemůžete přijít? V poslední pak den ten veliký svátku toho, stál Ježíš a volal, žíznivý kdo, pojď ke mně a napij se.
Kdož věří ve mne, jakož tí písmo, řeky z života jeho poplynou vody živé. A to řekl o Duchu svatém, kteréhož měli přijíti věřící v něho, nebo ještě nebyl dán Duch svatý, protože ještě Ježíš nebyl oslaven. Tedy mnozí z zástupu uslyševši tu řeč pravili, tento jest právě prorok. Jiní pravili, tento jest Kristus. Ale někteří pravili, zdaliž od Galilé přijde Kristus. Tež nedí písmo, že semene Davidova a z Betléma městečka, kde zpíval David, přijíti má Kristus. A tak různice v zástupu stala se pro něj. Někteří pak z nich chtěli ho jíti, ale žádný nevstáhl ruky na něj. Kdy přišli služebníci k předním kněžím a k farizeům, i řekli jim oni, proč jste ho nepřivedli? Odpověděli služebníci, nikdy tak člověk nemluvil, jako tento člověk. I odpověděli jim farizové, zdali vy jste svedeni? Zdaliž kdo z knížat uvěřil v něho a nebo z farizeů? Než zástup ten, kterýž nezná zákona. Dlo řečení ti jsou. Jdi k nim Nikodém, ten, jenž byl přišel k němu v noci, kterýž byl jeden z nich. Dali zákonnář soudí člověka, leč tebe uslyší od něho a zví, co by činil. Odpověděli a řekli jemu, zdali i ty Galilejský jsi? Dej se, že žádný prorok od Galilei nepostal. Šel jeden každý do domu svého. Ježíš pak odšel na horu Oliveckou. Potom na úsvitě zase přišel do chrámu a všecken lid šel se k němu. A on posadit se učil je. I přivedli k němu zákonníci a farizeové ženu v cizoložstvu popadenou a postavivši ji v prostředku. Řekli jemu mistře, tato žena je postižena při skutku, když cizoložila. A v zákoně Mojžíš přikázal nám takové kamenovati. Ty pak co pravíš? A to řekli, pokoušejte ho, aby jej mohli obžalovati. Ježíš pak sklonil se dolů, tastem psal na zemi. A když se nepřestávali otazovati jeho, zdvihl se a řekl jim, kdo jest z vás bez hříchu, nejte vchod na ní kamenem. A opět schýliv se psal na zemi. A oni uslyševše to a v svědomích svých obvinění soudce, jeden po druhém odcházeli, počavše od starších až do posledních. I zůstal tu Ježíš sám, a žena uprostřed stojecí. A pozdvih se Ježíš a žádného neviděl, než ženo, řekl jí, ženo, kde jsou ti, kteříž na tebe žalovali? Žádný tě neodsoudil? Kteráž to řekla, žádný, pane. I řekl jí Ježíš, aniž já tebe odsuzuji. Jdíš a neřeš více. Kdy Ježíš opět jim mluvil, přka, já jsem světlo světa. Kdož mne následuje, nebude choditi v temnostech, ale bude míti světlo života. I řekli jemu farizeové, ty sám o sobě svědectví vydáváš, svědectví tvé není pravé. Odpověděl Ježíš a řekl jim, ačkoliv já svědectví vydávám sám o sobě, však pravé je svědectví mé, nebo vím, odkud jsem přišel a kam jdu. Ale vy nevíte, odkud jsem přišel, a nebo kam jdu. Vy podle těla soudíte, já nesoudím žádného. Abych pak i soudil já, soud můj je stít pravý, nebo nejsem sám, ale jsem já a ten, kterýž mne poslal Otec. A v zákoně vašem psáno jest, že dvou člověků svědectví pravé jest. Já svědectví vydávám sám o sobě, a svědectví vydává o mně ten, kterýž mne poslal Otec. Tedy řekli jemu, kdež jest ten tvůj otec? Odpověděl Ježíš, aniž mne znáte, ani otce mého. Kdybyste mne znali, i otce mého znali byste. Tato slova mluvil Ježíš u pokladnice, uče v chrámě, a žádný ho nejal, nebo ještě byla nepřišla hodina jeho. I řekl jim opět Ježíš, já jdu, a hledati budete mne, a v hříchu vašem zemřete. Tam já jdu, vy nemůžete přijíti. I pravili Židé, zdali se sám zabíjet, že praví, kam já jdu, vy nemůžete přijíti? I řekl jim, vy z důlu jste, já z hůry jsem. Vy jste z tohoto světa, já nejsem z světa tohoto. Protož jsem řekl vám, že zemřete v hříších svých. Nebo jestliže nebudete věřiti, že já jsem, zemřete v hříších vašich. I řekli jemu, kdo jsi ty? I řekl jim Ježíš, to, což hned zpočátku pravím vám.
Mnohoť mám o vás mluviti a souditi, ale ten, kterýž mne poslal, pravdomluvný jest a já, což jsem slyšel od něho, to mluvím na světě. A oni neporozuměli, že by o Bohu Otci pravil jim. Protož řekl jim Ježíš, když povýšíte Syna člověka, tehdy poznáte, že já jsem. A sám od sebe nic nečiním, ale jakž mne naučil Otec můj, tak mluvím. A ten, kterýž mne poslal, se mnou jest a neopustil mne samého Otec, nebo což jest jemu libého, to já činím vždycky. I věci, když mluvil, mnozí uvěřili v něho. Tedy řekl Ježíš těm Židům, kteříž uvěřili jemu, jestliže vy zůstanete v řeči mé, právě učedníci moji budete. A poznáte pravdu, a pravda vás vysvobodí. I odpověděl jemu, v syně Abrahamovo jsme, a žádnému jsme nesloužili nikdy. I kterakž ty ještě svobodní budete. Odpověděl jim Ježíš, amen, amen pravím vám, že každý, kdo činí hřích, služebník jest hřícha. A služebník nezůstává v domu na věky, ale syn zůstává na věky. Protož jestliže vás vysvobodí syn, právě svobodní budete. Vím, že jste syni Abrahamovo, ale hledáte mne zabíti, nebo řeč má nemá místa u vás. Já, co jsem viděl u otce svého, to mluvím, a vy, co jste viděli u otce vašeho, to činíte. Odpověděli a řekli jemu, otec náš jest Abraham. Jím Ježíš, kdybyste synové Abrahamovi byli, činili byste skutky Abrahamovi. Ale nyní hledáte mne zabíti, člověka toho, který jsem pravdu mluvil vám, kterou jsem slyšel od Boha. Pohoď jest Abraham nečinil. Vy činíte skutky otce svého. I řekli jemu, my smilstva nejsme splození, jednohoď otce máme, totiž Boha. Tedy řekl jim Ježíš, vy Bůh otec váš byl, milovali byste mne. Nebo já jsem z Boha pošel, a přišel jsem, aniž jsem sám od sebe přišel, ale on neposlal. Proč mluvení mého nechápáte? Protože hned slyšeti nemůžete řeči mé. Vy z otce ďábla jste a žádosti otce vašeho chcete činiti. On byl vražedník od počátku, a v pravdě nestál, nebo pravdy v něm není. Když mluví lež, svého vlastního mluví, nebo lhář jest a otec lži. Já pak pravdu pravím, nevěříte mi. Kdo z vás bude mne obviňovat z hříchu? A poněvadž pravdu pravím, proč vy mi nevěříte? Kdo z Boha jest, slova Boží slyší, protože vy neslyšíte, že z Boha nejste. Tedy odpověděli Židé a řekli jemu, zdališ mi dobře nepravíme, že jsi ty Samaritán a ďábelství máš. Odpověděl Ježíš, já ďábelství nemám, ale ctím otce svého, než vy jste mne neuctili. Jáť pak nehledám chvály své, jestít, kdo hledá a soudí. Amen, amen pravím vám, bude-li kdo zachovávati slovo mé, smrti neuzří na věky. Tedy řekli mu Židé, nyní jsme poznali, že ďábelství máš. Abraham umřel i proroci, a ty pravíš, bude-li kdo zachovávati řeč mou, smrti neokusí na věky. Dali si ty větší otce našeho Abrahama, kterýž umřel? I proroci zemřeli jsou. Jim ty se činíš? Odpověděl Ježíš, chválím lid já se sám, chvála má nic není. Jestit, kterýž mne chválí, otec můj, o němž vypravíte, že Bůh váš jest. A nepoznali jste ho, ale já jej znám. A kdybych řekl, že ho neznám, byl bych podobný vám lhář. Ale znám tě jej, a řeč jeho zachovávám. Abraham, otec váš, veselil se, aby viděl den můj, i viděl a radoval se. Jedy řekli jemu Židé, 50 let ještě nemáš a Abrahama jsi viděl? Řekl jim Ježíš, amen, amen pravím vám, prve než je Abraham byl, já jsem. I schápali Židé kamení, aby házeli na něj. Ježíš pak skryl se a prošel skrze ně, vyšel z chrámu a tak jich znikl. Umíje Ježíš uzřel člověka slepého od narození. I otázali se učedníci jeho ptkouce mistře, kdo jest zařešil, tento-li, čili rodičové jeho, že se slepý narodil? Odpověděl Ježíš, ani tento nezařešil, ani rodičové jeho, ale aby zjeveni byli skutkové Boží na něm. Já musím dělat dílo toho, kterýž mne poslal,
dokud ten měst. Přichází noc, když to žádný nebude moci dělati. Dokud jsem na světě, světlo jsem světa. To pověděv, plynul na zemi a učinil bláto sliny i pomazal tím blátem oči slepého. A řekl jemu, jdi, umyj se v rybníku Siloe, jenž se vykládá poslaný. A on šel a umyl se i přišel k vida. Sousedé pak a ti, kteří šejpeve vídali slepého, řekli, však tento jest, který se dával a žebral. Jiní pravili, že ten jest, a jiní, že je spodoben k němu. Ale on pravil, já jsem. Tedy řekli jemu, kterak jsou otevřími oči tvé. On odpověděl a řekl, člověk ten, kterýž slovo Ježíš bláto učinil a pomazal očí mých a řekl mi, jdi k rybníku Siloe a umyj se. I odšel a umyj se, prohlédl jsem. I řekli jemu, kde je ten člověk? Řekl, nevím. Tedy přivedli toho, kterýž někdy byl slepý k farizeům. Byla pak sobota, když Ježíš učinil bláto a otevřel oči jeho. I tázali se ho opět i farizeové, kterak by prozřel. On pak řekl jim, bláto položil mi na oči a umyl jsem se i vidím. Tedy někteří z farizeů řekli, tento člověk není z Boha, nebo neostříhá soboty. Jiní pravili, kterak může člověk hříšný takové divy činiti? I byla různice mezi nimi. Tedy řekli opět slepému, co ty o něm pravíš, že otevřel oči tvé? A on řekl, že prorok jest. I nevěřili Židé o něm, vyslepý byl a prozřel, až povolali rodičů toho, kterýž byl prozřel. A otázali se jich přkoupce, jestli ten syn váš, o kterémž vy pravíte, že by se slepý narodil, kterakž pak nyní vidí. Odpověděli jim rodičové jeho a řekli, víme, že tento je syn náš a že se slepý narodil. Ale kterak nyní vidí, nevíme, a neb kdo jest otevřel oči jeho, my nevíme. Však má léta, ptejte se ho, on sám za sebe mluviti bude. Tak mluvili rodičové jeho, že se báli Židů, nebo již tak byli uložili Židé, kdož by hokoliv vyznal Kristem, aby byl vyupsován ze školy. Protož řekli rodičové jeho, mát léta, ptejte se jeho. I zavolali podruhé člověka toho, kterýž býval slepý, a řekli jemu, vzdej chválu Bohu. My víme, že člověk ten hříšník jest. I odpověděl on a řekl, jestli hříšník, nevím, než to vím, že by slepý, již nyní vidím. I řekli jemu opět, co učinil, kterak otevřel oči tvé. Odpověděl jim, již jsem vám pověděl a neslyšeli jste. Což opět chcete slyšeti? Zdališ vy chcete učedníci jeho býti? I zlořečili jemu a řekli, budiš ty sám učedníkem jeho, ale my jsme Mojžíšovi učedníci. My víme, že Mojžíšovi mluvil Bůh, tento pak nevíme, odkud jest. Odpověděl ten člověk a řekl jim, to je jistě divná věc, že vy nevíte, odkud jest, a otevřel oči mé. Víme pak, že Bůh hříšníku neslyší, ale kdo by byl ctitel Boží a vůli jeho činil by, toho slyší. Od věku není slýcháno, aby kdo otevřel oči slepého tak narozeného. Byť tento nebyl od Boha, nemohl by nic učiniti. Odpověděli a řekli jemu, ty si všecken se v hříších narodil, a ty náš učíš? I vyhnali jej ven. Uslyšel pak Ježíš, že jsou jej vyhnali ven. A když jej nalezl, řekl jemu, věříš-liž ty v Syna Božího? Odpověděl on a řekl, ty kdož jest, Pane, abych věřil v něho? I řekl jemu Ježíš, ty viděl si ho, a kterýž mluví s tebou, on jest. A on řekl, věřím, Pane, a klaněl se jemu. I řekl jemu Ježíš, na soud přišel jsem já na tento svět, aby ti, kteříž nevidí, viděli, a ti, jenž vidí, aby slepí byli. I slyšeli to někteří z farizeů, kteří s ním byli, a řekli jemu, zdali i my slepí jsme. Řekl jim Ježíš, vy jste slepí byli, hříchu byste neměli, ale nyní pravíte, vidíme, totož hřích váš zůstává. Amen, amen pravím vám, kdož nevchází dveřmi do ovčince ovcí, ale vchází jí nudy, ten zloděj jest a lote. Ale kdož vchází dveřmi, pastýř jest ovcí.
Tomu vrátní otvírá a ovce hlas jeho slyší a on svých vlastních ovec zejména povolává a vyvodí je. A jakž ovce své vlastní ven vypustí, před nimi jde a ovce jdou za ním nebo znají hlas jeho. Ale cizího nikoli následovati nebudou, ale utekou od něho, nebo neznají hlasu cizích. To přísloví pověděl jim Ježíš, ale oni nevěděli, co by to bylo, což jim mluvil. Tedy opět řekl jim Ježíš, amen, amen pravím vám, že já jsem dveře ovcí. Všichni, kolik přede mnou přišlo, zloději jsou a lotři, ale neslyšeli jich ovce. Já jsem dveře. Beze mne všel-li kdo spasen bude a vejde i vyjde a pastvu nalezne. Zloděj nepřichází, jediné, aby kradl a mordoval a hubil, já jsem přišel, aby život měli a hojně aby měli. Já jsem ten pastýř dobrý. Dobrý pastýř duši svou pokládá za ovce. Ale nájemník a ten, kterýž není pastýř, jehož nejsou ovce vlastní, vyjde vlka a jde i opouští ovce vy utíká a vlk lapá a rozhání ovce. Nájemník pak utíká, nebo nájemník jest a nemá péče o ovce. Já jsem ten dobrý pastýř a znám ovce své a znají mne. Jakož mne zná otec, tak já znám otce a duši svou pokládám za ovce. A mám tři jiné ovce, kteréž nejsou z tohoto ovčince. I ty musím přivesti a hlas můj slyšet budou. A bude jeden ovčinec a jeden pastýř. Protož mne otec miluje, že já pokládám duši svou, abych ji zase vzal. Ní žádný tí neběže ode mne, ale já pokládám ji sám od sebe. Mám moc položit ji a mám moc zase vzít ji. To přikázání vzal jsem od otce svého. Tedy stala se opět různice mezi Židy proti řečí. A pravili mnozí z nich, ďábelství má a blázní. Co ho posloucháte? Jiní pravili, tato slova nejsou ďábelství majícího. Teliž ďábelství může slepých oči otvírati? Bylo posvícení v Jeruzalémě a zima byla. I procházel se Ježíš v chrámě po sínici Šalomounově. Kdy odstoupili jej Židé a řekli jemu, dokud duši naši držíš? Jestliže jsi ty Kristus, pověz nám zjevně. Odpověděl jim Ježíš, pověděl jsem vám, a nevěříte. Takové, kteréž já činím ve jménu Otce svého, ti svědectví vydávají o mně. Ale vy nevěříte, nebo nejste s ovcí mých, jakož jsem vám pověděl. Nebo ovce mé hlas můj slyší, a já je znám, a následují mne. A já život věčný dávám jim, a nezahynout na věky, aniž jich kdo vytrhne z ruky mne. Otec můj, kterýž mi je dal, větší jest nade všecky, a žádný těch nemůže vytrhnout z ruky Otce mého. Já a Otec jedno jsme. Tedy schápali opět kamení Židé, aby jej kamenovali. Odpověděl jim Ježíš, mnohé dobré skutky ukázal jsem vám od Otce svého. Pro který z těch skutků kamenujete mne? Odpověděl jemu Židé, škouce, pro dobrý skutek tebe nekamenujeme, ale pro rouhání, totiž že ty, člověk děláš se Bohem. Odpověděl jim Ježíš, však psáno jest v zákoně vašem, já jsem řekl, bohové jste. Poněvadž ti nazval bohy, k nímž to řeč Boží stala se, a nemůže zrušeno býti písmo. Nerakš tedy o mně, kteréhož posvětil Otec a poslal na svět, vypravíte, že se rouhám, že jsem řekl, syn Boží jsem. Nečiním lid skutku Otce svého, nevěřte mi. Pak lid činím, tedy byste pak mě nevěřili, aspoň skutkům věřte, abyste poznali a věřili, že Otec ve mně jest a já v něm. Tedy opět hledali hojíti, ale on vyšel s rukou jejich. I odšel opět se Jordán na to místo, když nejprv Jan křtil, a pozůstal tam. I přišli k němu mnozí a pravili, Jan zajisté žádného divu neučinil, ale všetko, cožkoliv mluvil Jan o tomto, pravé bylo. A mnozí tam uvěřili v něho. Byl pak nemocen člověk nějaký jménem Lazar z Betany, totiž z městečka Marie a Marty, sestry její. A to byla ta Maria, kteráž pomazala Pána mastí a vytřela nohy jeho vlasy svými, jejíž to bratr Lazar byl nemocen.
Tedy poslali k němu sestry jeho přkouce, pane, aj ten, kteréhož miluješ, nemocen jest. A uslyšav to Ježíš, řekl, nemoc ta není k smrti, ale pro slávu Boží, aby oslaven byl syn Boží skrze ní. Miloval pak Ježíš Martovi sestru její Lazara. A jakž uslyšel, že by nemocen byl, i pozůstal za 2 dny na tom místě, když byl. Potom pak ti učedníkům, pojďme zase do Judstva. Řekli jemu učedníci, mistře, nyní hledali tě Židé kamenovati, a ty zase tam chceš jíti? Odpověděl Ježíš, však 12 hodin za den jest. Chodí-li kdo ve dne, neurazí se, nebo světlo tohoto světa vidí. Pak kdyby kdo chodil v noci, urazí se, nebo světla není v něm. Odpověděl, a potom dí jim Lazar, přítel náš spí, ale jduč, abych jej ze sna probudil. I řekli učedníci jeho, pane, spí-lič, zdrav bude. Ale Ježíš řekl o smrti jeho, oni pak domnívali se, že by o stání sna mluvil. Tedy řekl jim Ježíš zjevně, Lazar umřel. A raduji se pro vás, že jsem tam nebyl, abyste věřili. Ale pojďme k němu. I řekl Tomáš, který slovy Didymus spolučedníkům, pojďme i my, abychom zemřeli s ním. Kdy přišel Ježíš i nalezl ho již 4 dny v hrobě pochovaného. Byla pak Betany blízko od Jeruzaléma, okolo honu 15. Mnozí pak z Židů byli přišli k Martě a Marii, aby je těšili pro smrt bratra jejich. Tedy Marta, jakž uslyšela, že Ježíš jde, vyšla proti němu, ale Maria doma seděla. I řekla Marta k Ježíšovi, pane, kdybys ty byl zde, bratr můj byl by neumřel. Ale i nyní vím, že cožkoliv požádal bys od Boha, dá to by Bůh. Ví Ježíš, vstane bratr tvůj. Řekla jemu Marta, vím, že vstane při vzkřížení v den nejposlednější. Řekl Ježíš, já jsem vzkřížení i život. Kdo věří ve mne, viď pak i umřel, živ bude. A každý, kdož jest živ a věří ve mne, neumře na věky. Věříš-li tomu? Řekla jemu ovšem, pane, já jsem uvěřila, že jsi ty Kristus, syn Boží, kterýž měl přijít na svět. A když to pověděla, odešla a zavolala tajně Marie, sestry své, předchůdci, mistr zde jest a volá tebe. Ona, jakž to uslyšela, vstala rychle a šla k němu. Ještě pak byl Ježíš nepřišel do místečka, ale byl na tom místě, když vyšla byla proti němu Marta. Tedy Židé, kteří s ní byli v domě a těšili ji, viděvši Marii, že jest rychle vstala a vyšla vši za ní, předchůdce, jdi k hrobu, aby tam plakala. Ale Maria, když tam přišla, když byl Ježíš, uzřevši jej, padla k nohám jeho a řekla jemu, pane, bys ty byl zde, bratr můj byl by neumřel. Ježíš pak jakž uzřel a na pláče, i Židy, kteříž byli s ní přišli a nepláčí, zastonal duchem a skolmoutil se. A řekl, když jste ji položili, řekl jemu, pane, pojď a pohled. I zaplakal Ježíš. Tedy řekli Židé, a i kterak ho miloval. Někteří pak z nich řekli, nemohl-liž jest tento, kterýž otevřel oči slepého, učiniti i toho, aby tento neumřel? Ježíš pak opět zastonav sám v sobě, přišel k hrobu. Byla pak jeskyně a kámen byl svrchu položen na ní. Jdi Ježíš, zdvihněte kámen. Řekla jemu Marta, sestra toho mrtvého, pane, již smrdí, nebo 4 dny v hrobě jest. Jí Ježíš, však jsem řekl, že budeš-li věřiti, uzříš slávu Boží. Tedy zdvihli kámen, když byl mrtvý pochován. Ježíš pak pozdvihl svou očí a řekl, Otče, děkuji tobě, že jsi mne slyšel. Já zajisté vím, že ty mne vždycky slyšíš, ale pro zástup, kterýž okolo stojí, řekl jsem, aby věřili, že jsi ty mne poslal. A to pověděch, zavolal hlasem velikým, Lazaře, pojď ven. I vyšel, kterýž byl umřel, maje svázané ruce i nohy rouchami, a tvář jeho šatem byla obvinuta. Řekl jim Ježíš, rozvěžte jej a nechte, ať odejde. Tedy mnozí z Židů, kteříž byli přišli k Marii, viděvši, co jest učinil Ježíš, uvěřili v něho. Někteří pak z nich odešli k farizeům a pověděli jim, co jest učinil Ježíš.
I sešli se přední kněží a farizeové v radu a pravili, co činíme. Tento člověk divy mnohé činí. Necháme-li ho tak, všichni uvěří v něho, i přijdou Římané a odejmou místo naše i lid. Jeden pak z nich jménem Kajfáš, nejvyšším knězem se toho léta, řekl jim, vy nic nevíte. Aniž to o tom přemýšlujete, že jest užitečné nám, aby jeden člověk umřel za lid, a ne, aby všecken tento národ zahynul. Toho pak neřekl sám od sebe, ale nejvyšším knězem by v léta toho prorokoval, že jest měl Ježíš umříti za tento národ. A netoliko za tento národ, ale také, aby syny boží rozptýlené shromáždil v jedno. Protož od toho dne spolu se o to radili, aby jej zabili. Ježíš pak již nechodil zjevně mezi Židy, ale odšel odtud do krajiny, kteráž byla blízko pouště, do města, jenž slove Efraim, a tu bydlel s učedníky svými. Byla pak blízko Velikonoc židovská. Již mnozí do Jeruzaléma z krajiny té před Velikonocí, aby se očistili. Je hledali Ježíše a rozmlouvali ve spolek, v chrámě stojíce, co se vám zdá, že nepřišel k svátku. Vydali pak byli přední kněží a farizové mandát, jestliže by kdo zvěděl, kde by byl, aby pověděl, aby je jali. Tedy Ježíš 6. den před Velikonocí přišel do Betany, kdež to byl Lazar, ten, kterýž byl umřel, jehož vzkřísil z mrtvých. I připravili jemu tu večeři, a Marta posluhovala, Lazar pak byl jeden z stolících s nimi. Maria pak zavši lidru masti drahé z nardu výborného, pomazala noh Ježíšových a vypřela vlasy svými nohy jeho. I naplněn jest dům vůnité masti. Tedy řekl jeden z učedníků jeho, Jidáš, syn Šimona Iškariotského, kterýž jej měl zraditi. Proč tato mast není prodána za 300 peněz a není dáno chudým? To pak řekl, ne že by měl péči o chudé, ale že zloděj byl a měšec měl, a to, což do něho kladeno bylo, nosil. Tedy řekl Ježíš, nech jí, ke dni pohřebu mého zachovala to. Chudé jste vždycky máte sebou, ale mne nevždycky míti budete. Viděl pak zástup veliký z Židů o něm, že by tu byl. I přišli tam, ne pro Ježíše toliko, ale také, aby Lazara viděli, kteréhož byl vzkřísil z mrtvých. Radili se pak přední kněží, aby i Lazara zamordovali. Nebo mnozí z Židů odcházeli pro něho a uvěřili v Ježíše. Potom nazejtří mnohý zástup, kterýž byl přišel k svátku velikonočnímu, když uslyšeli, že Ježíš jde do Jeruzaléma. Nabrali ratolestí palmových a vyšli proti němu a volali spas nás. Požehnaný, jen se beře ve jménu Páně, král izraelský. I dostav Ježíš osládka, sed na ně, jakož psáno jest. Neboj se, dcero Sionská, a král tvůj beře se na osládku sedě. Tomu pak nesrozuměli učedníci jeho zpěvu, ale když oslaven byl Ježíš, tedy se rozpomenuli, že jest to psáno bylo o něm a že jemu to učinili. Vydával pak o něm svědectví zástup, kterýž byl s ním, že Lazara povolal z hrobu a vzkřísil jej z mrtvých. Protož i v cestu vyšel jemu zástup, když slyšeli, že by ten div učinil. Tedy farizové pravili mezi sebou, vidíte, že nic neprostýváte. A i všechen svět postoupil po něm. Byli pak někteří Řekové z těch, kteříž přicházívali, aby se modlili v svátek. I také přistoupili k Filipovi, kterýž byl od Betsaidy Galilejské, a prosili ho, Tkouce, pane, chtěli bychom Ježíše viděti. Přišel Filip a pověděl Ondřejovi, Ondřej pak a Filip pověděl Ježíšovi. A Ježíš odpověděl jim, přišlet jest hodina, aby oslaven byl syn člověka. Amen, amen pravím vám, zrno pšeničné padne v zemi neumřeli, onoť samo zůstane, a pak lid umře, mnohý užitek přinese. Kdož miluje duši svou, ztratíči, a kdož nenávidí duše své na tomto světě, v životu věčnému ostřihájí. Slouží-li mi kdo, následujš mne, a když jsem já, tuď i můj služebník bude. A bude-li mi kdo sloužiti, poctít ho otec můj. Nyní duše má skormouce najest, a což tím? Otče, vysvoboď mne z této hodiny. Ale proto jsem přišel k hodině této. Otče, oslaviš jméno své.
Kdy přišel hlas z nebe řkoucí, i oslavil jsem, i ještě oslavím. Ten pak zástup, kterýž tu stál a to slyšel, pravil, zahřmělo. Jiní pravili, anděl k němu mluvil. Odpověděl Ježíš a řekl, nepromneč hlas tento se stal, ale pro vás. Nyní čist soud světa tohoto, nyní kníže světa tohoto vyvrženo bude ven. A já budu lid povýšen od země, všecky potáhnu k sobě. To pak pověděl, znamena je, kterou by smrtí měl umříci. Odpověděl jemu zástup, my jsme slyšeli z zákona, že Kristus zůstává na věky, a kterakž ty pravíš, že musí býti povýšen syn člověka. Kdo je to syn člověka? Tedy řekl jim Ježíš, ještě na malý čas světlo s vámi jest. Schoďte, dokud světlo máte, ať vás tma nezachvátí, nebo kdo chodí ve tmách, neví, kam jde. Dokud světlo máte, věřte v světlo, abyste synové světla byli. Toto pověděl Ježíš a odšet skyl se před nimi. A ačkoliv tak mnohá znamení činil před nimi, však jsou neuvěřili v něho. Aby se naplnila řeč Izajáše proroka, kterouž pověděl, Pane, kdo uvěřil kázání našemu, a rámě Páně komu jest zjeveno? Ale proto jsou nemohli věřiti, neb opět Izajáš řekl. Oslepil oči jejich a zatvrdil srdce jejich, aby očima neviděli a srdcem nerozuměli a neobrátili se, abych jich neuzdravil. To pověděl Izajáš, když viděl slávu jeho a mluvil o něm. A ačkoliv mnozí z knížat uvěřili v něho, však pro farize nevyznávali ho, aby ze školy nebyli vyupsováni. Nebo milovali slávu lidskou více než slávu Boží. Ježíš pak zvolal a řekl, kdo věří ve mne, ne ve mne věří, ale v toho, jenž mne poslal. A kdož vidí mne, vidí toho, kterýž mne poslal. Já světlo na svět jsem přišel, aby žádný, kdož věří ve mne, ve tmě nezůstal. A slyšel lid by, kdo slova má, a věřil by, jať ho nesoudím, nebo nepřišel jsem, abych soudil svět, ale abych spasem učinil svět. Kdož mnou pohrdá a nepřijímá slov mých mát, kdo by jej soudil. Slova, která jsem mluvil, teď jej souditi budou v nejposlednější den. Nebo já sám od sebe jsem nemluvil, ale ten, jenž mne poslal, Otec, on mi přikázání dal, co bych měl praviti a mluviti. A vím, že přikázání jeho jest život věčný. A protož, což já mluvím, jakž mi pověděl Otec, tak mluvím. Před svátkem pak velikonočním, věda Ježíše přišla hodina jeho, aby šel z tohoto světa k Otci, milovat své, kteříž byli na světě, až do konce je miloval. A když večeřeli, a Jábel již byl vnukl v srdci Jidáše Šimona Iškariotského, aby jej zradil. Věda Ježíš, že jemu Otec všecko v ruce dal a že od Boha vyšel a k Bohu jde. Vstal od večeře a složil roucho své a vzav rouchu přepásal se. Potom nalil vody do medenice, i počal umývati nohy učedníku a vytírati rouchou, kterouž byl přepásán. Tedy přišel k Šimonovi Petrovi. A on řekl jemu, Pane, ty mi chceš nohy míci? Odpověděl Ježíš a řekl jemu, co já činím, ty nevíš nyní, ale potom zvíš. Dí jemu Petr, nebudeš ty míti noh mých na věky. Odpověděl jemu Ježíš, neumíji-li tebe, nebudeš míti dílo se mnou. Dí jemu Šimon Petr, Pane, netoliko nohy ne, ale i ruce i hlavu. Řekl jemu Ježíš, kdož jest umyt, nepotřebuje, než aby nohy umyl, nebo čist jest všecken. I vy čistí jste, ale ne všichni. Nebo věděl o zrádci svém, protož řekl, ne všichni čistí jste. Když pak umyl nohy jejich a vzal na sebe roucho své, posadiv se za stůl zase, řekl jim, víte-liž, co jsem učinil vám? Vy nazýváte mne mistrem a pánem, a dobře pravíte, jsem zajisté. Poněvadž tedy já umyl jsem nohy vaše, pán a mistr, i vy máte jeden druhému nohy umývati. Příklad zajisté dal jsem vám, abyste, jakož jsem já učinil vám, i vy tež činili. Amen, amen pravím vám, není služebník větší pána svého, ani posel větší nežli ten, kdož jej poslal. Znáte-li tyto věci, blahoslavení jste, budete-li je činiti. Ne o všech vás zdravím.
Já vím, které jsem vyvolil, ale musí to býti, aby se naplnilo písmo. Ten, jenž jich let se mnou pozdvihl proti mně paty své. Nyní pravím vám, prve než by se to stalo, abyste, když se stane, uvěřili, že já jsem. Amen, amen pravím vám, kdo přijímá toho, kohož bych já poslal, mne přijímá, a kdož mne přijímá, přijímá toho, kterýž mne poslal. A to pověděv Ježíš zkonmoutil se v duchu a osvědčil přka amen, amen pravím vám, že jeden z vás nezradí. Tedy učedníci vzhledali na sebe ve spolek, pochybujíce, o kom by to pravil. Byl pak jeden z učedníků Ježíšových, kterýž spolehl na klíně jehož miloval Ježíš. Protož tomu návěští dal Šimon Petr, aby se zeptal, kdo by to byl, o němž praví. A on odpočívaje na psech Ježíšových, řekl jemu, Pane, kdo jest? Odpověděl Ježíš, ten jest, komuž já omočené skivy chleba podám. A omočiv skivu chleba podal Jidášovi, synu Šimona Iškariotského. A hned po vzetí toho chleba vstoupil do něho Satan. I řekl jemu Ježíš, co činíš, čiň spěšně. Tomu pak žádný z přísedících nerozuměl, k čemu by jemu to řekl. Nebo někteří se domnívali, poněvadž Jidáš měšec měl, že by jemu řekl Ježíš, nakup těch věcí, kterých jest nám potřebí k svátku, anebo aby něco chudým dal. A on vzav skivu chleba, hned vyšel. A byla již noc. Když pak on vyšel, dí Ježíš, nyníž oslaven jest syn člověka, a Bůh oslaven jest v něm. A poněvadž Bůh oslaven jest v něm, i Bůh oslaví jej sám v sobě, a to hned oslaví jej. Synáčkové, ještě maličko s vámi jsem. Hledat jim nebudete, a jakož jsem řekl Židům, kam já jdu, vy nemůžete přijíti, taky vám pravím nyní. Přikázání nové dávám vám, abyste se milovali ve spolek, jakož já miloval jsem vás tak, abyste i vy milovali jeden druhého. O tom poznají všichni, že jste moji učedníci, budete-li mít i lásku jedni k druhým. Ví jemu Šimon Petr, Pane, kam jdeš? Odpověděl mu Ježíš, kam já jdu, nemůžeš ty nyní jít za mnou, ale půjdeš potom. Ví jemu Petr, Pane, proč bych nemohl nyní jít za tebou? A já duši svou za tebe položím. Odpověděl jemu Ježíš, duši svou za mne položíš? Amen pravím tobě, nezaspívat kohout, až mne 3krát zapříš. Nemutíš se srdce vaše. Věříte v Boha, i ve mne věřte. Do domu otce mého příbytkové mnozí jsou. Byť nebylo tak, pověděl bych vám. Jduť, abych vám připravil místo. A odejdu lid a připravím vám místo, zase přijdu a poberu vás k sobě samému, abyste, kde jsem já, i vy byli. A kam já jdu, víte, i cestu víte. Ví jemu Tomáš, Pane, nevíme, kam jdeš. A kterak můžeme cestu viděti? Ví jemu Ježíš, já jsem cesta, i pravda, i život. Žádný nepřichází k Otci než skrze mne. Jste znali mne, také i Otce mého znali byste, a již nyní jej znáte a viděli jste ho. Řekl jemu Filip, Pane, ukaž nám Otce, a dosti jest nám. Ví jemu Ježíš, tak dlouhý čas s vámi jsem, a nepoznal si mne. Filipe, kdož vidí mne, vidí Otce, a kterak ty pravíš, ukaž nám Otce. A což nevěříš, že já v Otci a Otec ve mně jest. Slova, kteráž já mluvím vám, sám od sebe nemluvím, ale Otec ve mně přebývaje, on činí skutky. Věřtež mi, že jsem já v Otci a Otec ve mně, nebo aspoň pro sami skutky věřte mi. Amen, amen pravím vám, kdož věří ve mne skutky, kteréž já činím, i on činiti bude, a větší nad ty činiti bude. Nebo já jdu k Otci svému. A jestliže byste soprosili ve jménu mém, toť učiním, aby oslaven byl Otec v Synu. Budete-li zač prositi ve jménu mém, já to učiním. Milujete-li mne, přikázání mých ostříhejte. A já prositi budu Otce, a jiného utěšitele dávám, aby s vámi zůstal na věky. Ducha pravdy, jehož svět nemůže přijíti. Nebo nevidí ho, aniž ho zná, ale vy znáte jej, neboť u vás přebývá a v vás bude.
Neopustím vás sirotku, přijdu k vám. Ještě maličko, a svět mne již neuzří, ale vy uzříte mne, nebo já živ jsem, a i vy živi budete. Ten den vy poznáte, že já jsem v Otci svém a vy ve mně a já v vás. Kdož by měl přikázání má a ostříhal jich, on jest ten, kterýž mne miluje. A kdož nemiluje, milován bude od Otce mého, a já jej budu milovati, a zjevím jemu samého sebe. Řekl jemu Judas onen Iškariotský, Pane, jakž jest to, že sebe nám zjeviti chceš, a ne světu? Odpověděl Ježíš a řekl jemu, miluje-li mne kdo, slova mého ostříhati bude, a Otec můj bude jej milovati, a k němu přijdeme, a příbytek u něho učiníme. Kdož pak nemiluje mne, slov mých neostříhá, a slovo, které slyšíte, není mne, ale toho, kterýž mne poslal Otcovu. Toto mluvil jsem vám, u vás přebývá je. Utěšitel pak, ten Duch Svatý, kteréhož pošle Otec ve jménu mém, on vás naučí všemu a připomeneť vám všecko, což jsem koli mluvil vám. Pokoj zůstavuji vám, pokoj můj dávám vám, ne jako svět dává, já dávám vám. Nemutíš se srdce vaše, ani strachuj. Slyšeli jste, že já řekl jsem vám jdu a zase přijdu k vám. Kdybyste mne milovali, radovali byste se jistě, že jsem řekl, jdu k Otci, nebo Otec větší nejest. A nyní pověděl jsem vám, prve nežli by se stalo, abyste, když se stane, uvěřili. Již nemnoho mluviti budu s vámi, nebuď jde kníži tohoto světa, ale nemát nic na mě. Ale aby poznal svět, že miluji Otce a jakož mi přikázání dal Otec, tak činím. Vstaňte, pojďme odtud. Já jsem ten vinník mém pravý, a Otec můj vinař jest. Každou ratolest, kteráž ve mně nenese ovoce, odřezuje, a každou, kteráž nese ovoce, čistí, aby hojnější ovoce nesla. Již vy čistí jste pro řeč, kterouž jsem mluvil vám. Zůstaňtež ve mně, a já v vás. Jakož ratolest nemůže nesti ovoce sama od sebe, nezůstala-li by při kmenu, tak ani vy, leč zůstanete ve mně. Já jsem vinník mém a vy ratolesti. Kdo zůstává ve mně, a já v něm, ten nese ovoce mnohé, nebo beze mne nic nemůžete učiniti. Nezůstal-li by kdo ve mně, vyvržen bude ven jako ratolest a usneť, a zberou ty ratolesti a na oheň uvrhou a shořiť. Zůstanete-li ve mně, a slova má zůstanou-li v vás, což byste koli chtěli, proste, a stanet se vám. Potom bývá oslaven Otec můj, když ovoce nesete hojné, a tak budete moji učedlníci. Jakož miloval mne Otec, tak i já miloval jsem vás. Zůstaňtež v milování mém. Budete-li zachovávat i přikázání má, zůstanete v mém milování, jakož i já přikázání Otce svého zachoval jsem, i zůstávám v jeho milování. Toto mluvil jsem vám, aby radost má zůstala v vás a radost vaše, aby byla plná. Toto jest přikázání mé, abyste se milovali ve spolek, jako vy já miloval jsem vás. Většího milování na to žádný nemá, než aby duši svou položil za přáteli své. Vy, přátelé moji, jste učiníte-li to, což já přikazuji vám. Již vás nebudu více nazývati služebníky, nebo služebník neví, co by činil pán jeho. Ale vás jsem nazval přáteli, nebo všetko, co jsem koli slyšel od Otce svého, oznámil jsem vám. Ne vy jste mne vyvolili, ale já jsem vás vyvolil a postavil, abyste šli a ovoce přinesli, a ovoce vaše, aby zůstalo, aby zač byste koli prosili Otce ve jménu mém dal vám. To přikazuji vám, abyste se milovali ve spolek. Jestliže vás svět nenávidí, víte, že jest mne prve než vás v nenávisti měl. Vy jste byli světa, svět, což jest jeho, miloval by, že pak nejste světa, ale já světa vyvolil jsem vás, protože vás svět nenávidí. Pamatujte na řeč mou, kterouž jsem já mluvil vám, není služebník větší nežli pán jeho. Poněvadž se mě protivili, i vám se protiviti budou, poněvadž jsou řeči mé šetřili, i vaší šetřiti budou. Ale toto všetko učiní vám pro jméno mé, nebo neznají toho, jenž mne poslal. Kdybych byl nepřišel a nemluvil jim, hříchu by neměli, ale nyní výmluvy nemají z hříchu svého. Kdož mne nenávidí,
i otce mého nenávidí. Bych byl skutku nečinil mezi nimi, jichž to žádný jiný nečinil, hříchu by neměli, ale nyní jsou vy viděli, i nenáviděli, i mne vy otce mého. Ale muselo tak býti, aby se naplnila řeč, kteráž v zákoně jejich napsána jest, že v nenávisti měli mne bez příčiny. Když pak přijde utěšitel, kteréhož já pošlivám od otce, duch pravdy, kterýž od otce pochází, ten svědectví vydávati bude o mně. Ano, vy svědectví vydávati budete, nebo od počátku se mnou jste. Toto mluvil jsem vám, abyste se nezhoršili. Vypovědíč vás se škol, ano přijde čas, že všelití, kdož vás moldovati bude, domnívati se bude, že tím Bohu slouží. A to učiní vám proto, že nepoznali otce ani mne. Ale toto mluvil jsem vám, abyste, když přijde ten čas, rozpomenuli se na to, že jsem já to předpověděl vám. Tohoť jsem vám zpočátku nemluvil, neb jsem byl s vámi. Nyní pak jdu k tomu, kterýž mne poslal, a žádný z vás neptá se mne, kam jdeš. Ale že jsem vám tyto věci mluvil, zámutek naplnil srdce vaše. Já pak pravdu pravím vám, že jest vám užitečné, abych já odšel. Nebo neodejdu lid, utěšitel nepřijde k vám, a pak lid odejdu, pošli ho k vám. A on přijde, obviňovati bude svět z hříchu, a spravedlnosti, a soudu. Hříchu zajisté, že nevěří ve mne. A spravedlnosti, že jdu k otci, a již více neuzříte mne. Soudu pak, řekni, že tohoto světa již jest odsouzeno. Ještě bych měl mnoho mluviti vám, ale nemůžete snesti nyní. Ale když přijde ten duch pravdy, uvedeť vás ve všelikou pravdu. Nebo nebude mluviti sám od sebe, ale cožkoliv uslyší, toť mluviti bude, a nově budoucí věci zvěstovati bude vám. On mne oslaví, nebo z mého vezme, a zvěstuje vám. Všecko, cožkoliv má otec mi jest. Protož jsem řekl, že z mého vezme, a zvěstuje vám. Maličko, a neusíte mne, a opět maličko, a usíte mne, nebo já jdu k otci. I řekli někteří z učedníků jeho mezi sebou, co jest to, že praví nám maličko, a neusíte mne, a opět maličko, a usíte mne, a že já jdu k otci. Protož pravili, co jest to, že praví maličko, nevíme, co praví. I poznal Ježíš, že se ho chtěli otázati. I řekli jim, o tom dížete mezi sebou, že jsem řekl maličko, a neusíte mne, a opět maličko, a usíte mne. Amen, amen pravím vám, že plakati a kvíliti budete vy, ale svět se bude radovati, vy pak se budete rmoutiti, ale zámutek váš obrátí se v radost. Žena, když rodí, zámutek má, nebo přišla hodina její, ale když porodí dítě, již nepamatuje na soužení, pro radost, že se narodil člověk na svět. Protož i vy zámutek máte nyní, ale opět uzřím vás a radovati se bude srdce vaše, a radosti vaší žádný neodejme od vás. A v ten den nebudete se mne tázati o ničemž. Amen, amen pravím vám, že zač byste koli prosili Otce ve jménu mém, dáč vám. Až dosavat za nic jste neprosili ve jménu mém. Prostež a vezmete, aby radost vaše doplněna byla. Proto v příslovích mluvil jsem vám, přijde hodina, když již ne v příslovích budu mluviti vám, ale zjevně o Otci svém zvěstovati budu vám. Ten den ve jménu mém prositi budete, a nepravím vám, že já budu prositi Otce za vás. Nebo sám Otec miluje vás, protože jste vy mne milovali a uvěřili, že jsem já od Boha vyšel. Vyšel jsem od Otce a přišel jsem na svět a opět opouštím svět a jdu k Otci. Kou jemu učedníci jeho, aj, nyní zjevně mluvíš a přísloví žádného nepravíš. Nyní víme, že víš všecko a nepotřebuješ, aby se kdo tebe tázal. Beze to věříme, že jsi od Boha přišel. Odpověděl jim Ježíš, nyní věříte. Aj, přijde hodina, ano bež již přišla, že se roztrhnete jeden každý k svému a mne samého necháte. Ale nejsem sám, nebo Otec se mnou jest. Tyto věci mluvil jsem vám, abyste ve mně pokoj měli. Na světě soužení míti budete, ale doufejtež,
jak jsem přemohl svět. Odpověděv Ježíš, vypozdvihl očí svých k nebi a řekl, Otče, přišla těst hodina, oslavíš syna svého, aby i syn tvůj oslavil tebe. Jakož si dal jemu moc nad každým člověkem, aby těm všechněm, kterých si dal jemu on život věčný dal. Toto je pak věčný život, aby poznali tebe samého pravého Boha, a kteréhož si poslal, Ježíše Krista. Já jsem oslavil tebe na zemi, dílo jsem vykonal, které jsi mi dal, abych činil. A nyní oslavíš ty mne, Otče, u sebe samého, slávou, kterou jsem měl u tebe, prve než je svět byl. Oznámil jsem jméno tvé lidem, které jsi mi dal světa. Tvoji jsou byli, a mě si je dal, a řeč tvou zachovali. A nyní poznali, že všechny věci, které jsi mi dal, od tebe jsou. Nebo slova, která jsi mi dal jsem jim, a oni přijali a poznali pravdě, že jsem od tebe vyšel a uvěřili, že jsi ty mne poslal. Já za ně prosím, ne za svět prosím, ale za ty, které jsi mi dal, nebo tvoji jsou. A všechny věci mé tvé jsou, a tvé mé jsou, a já oslaven jsem v nich. Již pak více nejsem na světě, ale oni jsou na světě, a já k tobě jdu. Otče svatý, ostříhejších ve jménu svém, které jsi mi dal, ať by byli jedno jako vy my. Dokud jsem s nimi byl na světě, já jsem jich ostříhal ve jménu tvém. Které jsi mi dal, zachoval jsem, a žádný z nich nezahynul, než syn zatracení, aby se písmo naplnilo. Ale nyní k tobě jdu, a toto mluvím na světě, aby měli radost mou plnou v sobě. Já jsem jim dal slovo tvé, a svět jich nenáviděl, nebo nejsou světa, jako já nejsem světa. Neprosím, aby si je vzal světa, ale aby si jich zachoval od zlého. Světak nejsou, jakož já nejsem světa. Usvětíš jich v pravdě své, slovo tvé pravda jest. Jakož jsi neposlal na svět, i já jsem je poslal na svět. A já posvěcuji sebe samého za ně, aby vy oni posvěceni byli v pravdě. Ne za ty pak toliko prosím, ale i za ty, kteří skrze slovo jejich mají uvěřiti ve mne. Aby všichni jedno byli, jako ty, Otče, ve mně, a já v tobě, aby vy oni v nás jedno byli, aby uvěřil svět, že si ty mne poslal. A já slávu, kterou jsi mi dal jsem jim, aby byli jedno, jakož jim jedno jsme. Já v nich, a ty ve mně, aby dokonáně byli v jedno, a aby poznal svět, že si ty mne poslal, a že jsi je miloval, jakož jsi mne miloval. Otče, které jsi mi dal, chciť, když jsem já, aby oni byli se mnou, aby hleděli na slávu mou, kterou jsi mi dal, nebo jsi mne miloval před ustanovením světa. Otče spravedlivý, tebe tě svět nepoznal, ale já jsem tebe poznal, a ti to poznali, že jsi ty mne poslal. A známeť jsem jim učinil jméno tvé, a ještě známou učiním, aby to milování, kterým jsi mne miloval, bylo v nich, a já v nich. Když pověděl Ježíš, vyšel s učedníky svými přes potok Cedron, když byla zahrada, do kteréž to všel ondy učedníci jeho. Viděl pak Jidáš, zátce jeho, to místo, nebo často chodíval tam Ježíš s učedníky svými. Protož Jidáš pojal sebou zástup, a od předních kněží a farizeu služebníky, přišel tam s lucernami a s pochodněmi a se zbrojí. Ježíš pak vyjde všecko, což přijítí mělo na něj, vyšel proti ním, řekl jim, koho hledáte. Odpověděli jemu, Ježíše Nazaretského. Řekl jim Ježíš, jak jsem. Tál pak s nimi Jidáš, zátce jeho. A jak řekl jim, já jsem, postoupili naspět a padli na zem. I otázal se jich opět, koho hledáte. A oni řekli, Ježíše Nazaretského. Odpověděl Ježíš, pověděl jsem vám, že já jsem. Poněvadž tedy mne hledáte, nechtež těchto, ať odejdou. Aby se naplnila řeč, kterouž byl pověděl, že které jsi mi dal, nestratil jsem z nich žádného. Tedy Šimon Petr, maje meč, vytrhl jej, udeřil služebníka nejvyššího kněze a utrhl mu ucho jeho pravé. A bylo jméno služebníka toho Malchus. I řekl Ježíš Petrovi, schovej meč svůj do pošvy, což nemám píti kalicha, kterýž mi dal otec. Tedy zástup a hejtman a služebníci židovští jali Ježíše a svázali jej.
A vedli ho k Anášovi nejprve, nebo byl test Kajfášův, kterýž byl nejvyšším knězem toho léta. Kajfáš pak byl ten, kterýž byl radu dal Židům, že by užitečné bylo, aby člověk jeden umřel za lid. Šel pak za Ježíšem Šimon Pétr a jiný učedník. A ten učedník byl znám nejvyššímu knězi, i všel s Ježíšem do síně nejvyššího kněze. Ale Petr stál u dveří vně. I vyšel ten druhý učedník, kterýž byl znám nejvyššímu knězi, a promluvil s vrátnou, i uvedl tam Petra. Tedy řekla Petrovi děvečka vrátná, nejsi ty z učedníků člověka toho? Řekl on, nejsem. Táli pak tu služebníci a pacholci, kteříž oheň udělali, nebo zima bylo, i zahřívali se. A byl s nimi také Petr, stoje tu a zahřívaje se. Tedy nejvyšší kněz tázal se Ježíše o učednících jeho a o učení jeho. Odpověděl jemu Ježíš, já zjevně mluvil jsem světu, já vždycky učíval jsem v škole a v chrámě, když to se odevšad Židé scházejí, a tajně jsem nic nemluvil. Co se mne ptáš? Ptej se těch, kteříž mne slýchali, co jsem jim mluvil. A i ti vědí, co jsem já mluvil. A když on to pověděl, jeden z služebníků stojetu dal políček Ježíšovi křka, takliž odpovídáš nejvyššímu knězi? Odpověděl mu Ježíš, mluvil-li jsem zlé, svědectví vydej o zlém, pakli dobře, proč mne tepeš? I poslal jej a náš svázaného k Kajfášovi nejvyššímu knězi. Tál pak Šimon Petr a zahříval se. Kdy řekli jemu, nejsi ty z učedníků jeho? Zapřel on a řekl, nejsem. Jemu jeden služebníků nejvyššího kněze, příbuzný toho, kterémuž Petr udal ucho, zdaž jsem já tebe neviděl s ním v zahradě. Tedy Petr opět zapřel. A hned kohout zaspíval. I vedli Ježíše od Kajfáše do radného domu, a bylo ráno. Oni pak nevešli do radného domu, aby se neposkvrnili, ale aby jedli beránka. Tedy vyšel k ním Pilát ven a řekl, jakou žalobu vedete proti člověku tomuto? Odpověděli a řekli jemu, vždyť tento nebyl zločinec, nedali bychom ho tobě. I řekl jim Pilát, vezměte vy jej a podle zákona vašeho suďte ho. I řekli mu Židé, nám nesluší zabíti žádného. Aby se řeč Ježíšova naplnila, kterouž řekl, znamená je, kterou by smrtí měl umříti. Kdy Pilát všel opět do radného domu, i povolal Ježíše a řekl jemu, ty jsi král židovský? Odpověděl Ježíš, sám-li od sebe to pravíš, čili jiní tobě pověděli o mně? Odpověděl Pilát, zdališ jsem já Žid? Národ tvůj a přední kněží dali mi tebe. Co jsi učinil? Odpověděl Ježíš, království mé není z tohoto světa. Byť z tohoto světa bylo království mé, služebníci moji bránili by mne, abych nebyl vydán Židům. Ale nyní mé království není odsud. I řekl jemu Pilát, tedy krále jsi ty? Ježíš, ty pravíš, že já krále jsem. Jáč jsem se k tomu narodil, a proto jsem na svět přišel, abych svědectví vydal pravdě. Každý, kdož jest z pravdy, slyší hlas můj. Dí mu Pilát, co je pravda. A když to řekl, opět vyšel k Židům a dí jim, já na něm žádné viny nenalezám. Ale jest obyčej váš, abych vám propustil jednoho vězně na Velikonoc. Chcete-liž tedy, ať vám propustím krále židovského? I skřikli opět všichni kouce, ne toho, ale Barabáše. Byl pak Barabáš lopr. Tedy vzal Pilát Ježíše a zbičoval jej. A žoldnéři z pleče korunu stení, stavili na hlavu jeho a pláštěm šarlatovým přihodili jej. A říkali, zdrav buď králi židovský. A dávali jemu políčky. I vyšel opět ven Pilát a řekl jim, vyvedu jej vám ven, abyste poznali, že na něm žádné viny nenalezám. Tedy vyšel Ježíš ven, nese temnovou korunu a plášť šarlatový. I řekl jim Pilát, člověk. A jakž jej uzřeli přední kněží a služebníci jejich, skřikli v kouce, ukřižuj ho. Dí jim Pilát, vezmětež vy jej a ukřižujte, nebo já na něm viny nenalezám. Odpověděli jemu Židé, my zákon máme, a podle zákona našeho mát umříti, nebo synem božím se zčinil.
A když Pilát uslyšel tuto řeč, více se obával. Jevšel do radného domu zase a řekl Ježíšovi, odkud jsi ty? Ale Ježíš nedal jemu odpovědi. Tedy řekl jemu Pilát, nemluvíš se mnou. Nevíš-li, že mám moc ukřižovati tě a moc mám propustit tebe. Odpověděl Ježíš, neměl bys nade mnou moci ní rádné, byť nebylo dáno z hůry, protože kdo těst mne tobě vydal, větší hřích má. Od té chvíle hledal Pilát propustit ho. Ale Židé volali řkouce, propustíš-li tohoto, nejsi přítel císařův, nebo každý, kdož se králem činí, protiví se císaři. Kdy Pilát uslyšev tu řeč, vyvedl ven Ježíše a sedl na soudné stolici na místě, které slovili to Steltos a židovský Babata. A byl den připravování před Velikonocí, okolo 6. hodiny. I řekl Židům, a i král váš. Oni pak skřikli, vezmi a ukřižuj jej. Řekl jim Pilát, krále vašeho ukřižuji? Odpověděli přední kníží, nemáme krále, než císaře. Tedy vydali jim ho, aby byl ukřižován. I pojali Ježíše a vedli jej ven. A on nesa kříž svůj, šel až na místo, které slove popravné, a židovský Golgota. Když to ukřižovali ho, a s ním jiné dva z obou stran, a v prostředku Ježíše. Napsal pak i nápis Pilát a vstavil na kříž. A bylo napsáno, Ježíš Nazarecký, král židovský. Ten pak nápis mnozí z Židů čkli, nebo blízko města bylo to místo, když ukřižován byl Ježíš. A bylo psáno židovsky, řecky a latině. Kdy přední kněží židovští řekli Pilátovi, nepíš král židovský, ale že on řekl, král židovský jsem. Odpověděl Pilát, co jsem psal, psal jsem. Toho dne, že pak, když Ježíše ukřižovali, vzali roucha jeho a učinili 4 díly, každému i týži díl jeden, vzali také i sukni, kteráž to sukně byla nešívaná, ale od vrchu všecka naskrze setkaná. I řekli mezi sebou, neroztahujme ji, ale losujme o ní, ti bude. Aby se naplnilo písmo k koucí, rozdělili sobě roucho mé a o můj oděv metali los. A žoldnéři zajisté tak učinili. Táli pak blízko kříže Ježíšova matka jeho a sestra matky jeho, Maria, manželka Kleofášova, a Maria Magdalena. Kdy Ježíš uzřev matku a učedníka tu stojícího, kteréhož miloval, řekl k matce své, ženo, aj syn tvůj. Potom řekl učedníkovi, aj matka tvá. A od té hodiny přijal ji učedník ten k sobě. Potom vyjde Ježíš, či již všecko jiné dokonáno jest, aby se naplnilo písmo, řekl včízním. Byla pak tu postavena nádoba plná octa. Kdy oni naplnili houbu octem a obloživši vizopem podali k ústům jeho. A když okusil Ježíš octa, řekl, dokonáno čest. A nakloniv hlavy, ducha otci poručil. Jde pak, aby nezůstala na kříži těla na sobotu, poněvadž byl den připravování, byl zajisté veliký ten den sobotní, prosili Piláta, aby zlámáni byli hnátové jejich a aby byli složeni. I přišli žoldnéři, a prvnímu zajisté zlamali hnáty, i druhému, kterýž ukřižován byl s ním. Ale k Ježíšovi přišedše, jakž uzřeli Ježíš mrtvého, nelámali hnátu jeho. Ale jeden z žoldnéřů bok jeho kopím otevřel, a hned vyšla krev a voda. A ten, jenž viděl, svědectví vydal a pravé jest svědectví jeho, on ví, že pravé věci praví, abyste i vy věřili. Stalo se pak to, aby se naplnilo písmo, kost jeho žádná nebude zlámána. A opět jiné písmo dí uzít, v koho jsou bodmy. Potom pak prosil Piláta Josef z Arimatie, kterýž byl učedník Ježíšův, ale tajný, pro strach židovský, aby znal tělo Ježíšovo. I dopustil Pilát. A on přišet, i znal tělo Ježíšovo. Přišel pak i Nikodem, kterýž byl prvé přišel k Ježíšovi v noci, nese smíšení Mary a aloes okolo 100 libé. Tedy vzali tělo Ježíšovo a obvinuli je prostě radli s onnými věcmi, jakž obyčej jest Židům se pochovávati. A byla na tom místě, když ukřižován byl, zahrada, a v zahradě hrob nový, v němž to ještě žádný nebyl pochován.
Protože tu pro den připravování židovský, že blízko byl hrob, položil Ježíše. Ve dní pak den po sobotě Maria Magdaléna přišla ráno k hrobu, když ještě tma bylo. I uzřela kámen odvalený od hrobu. I běžela odtud a přišla k Šimonovi Petrovi a k jinému učedníku, jehož miloval Ježíš, a řekla jim, vzali pána z hrobu a nevíme, kde jsou jej položili. Tedy vyšel Petr a jiný učedník a šli k hrobu. Vyběželi oba spolu. Ale ten druhý učedník předběhl Petra a přišel prvě k hrobu. A na chvíli se uzřel prostěradla položená, ale však tam nevšel. Tedy přišel Šimon Petr, za ním jde, a všel do hrobu. I uzřel prostěradla položená. A rouchu, kteráž byla na hlavě jeho, ne s prostěradly položenou, ale obzvláštně svinutou na jednom místě. Potom všel i ten druhý učedník, kterýž byl prvé přišel k hrobu, i uzřel a uvěřil. Nebo ještě neznali písma, že měl Kristus z mrtvých vstáti. I odešli zase ti učedníci tam, kdež prvé byli. Ale Maria stála u hrobu vně plačíci. A když plakala, naklonila se do hrobu. A uzřela dva anděly v bílém rouše sedící, jednoho u hlavy a druhého u noh, tu když bylo položeno tělo Ježíšovo. Kteříž to řekli jí, ženo, co pláčeš? Jdi jim, vzali pána mého, a nevím, kde ho položili. To když řekla, obrátila se zpátkem a uzřela Ježíše, an stojí, ale neviděla, kde Ježíš byl. Jdi Ježíš, ženo, co pláčeš? Koho hledáš? Ona domnívající se, že by zahradník byl, řekla jemu, pane, vzal jsi jej, pověz mi, kde jsi ho položil, ať já jej vezmu. Řekl jí Ježíš Maria. Obrátivši se ona, řekla jemu pravdu, jen se vykládá v mistře. Jdi Ježíš, nedotýkej se mne, neby jsem ještě nevstoupil k otci svému. Ale jdíš k bratřím mým a pověz jim, vstupuji k otci svému a k otci vašemu, k Bohu svému a k Bohu vašemu. I přišla Maria Magdaléna, zvěstující učedníkům, že by viděla pána a že jí to pověděl. Když pak byl večer toho dne, kterýž je první po sobotě, a dveře byly zavříny, když byli učedníci shromážděni, pro strach židovský přišel Ježíš a stál uprostřed a řekl jim pokoj vám. A to pověděv ukázal jim ruce i bok svůj. I zradovali se učedníci, vidouce pána. Tedy řekl jim opět pokoj vám. Jakož mne poslal otec, tak i já posílám vás. To pověděv dechl a řekl jim přijměte Ducha svatého. Kterým školy odpustili byste hříchy, odpouštějíce jim, a kterým školy zadrželi byste je, zabíráni ti jsou. Tomáš pak jeden ze 12, jenž svou Didymus nebyl s nimi, když byl přišel Ježíš. I řekli jemu jiní učedníci, viděli jsme pána. A on řekl jim, leč uzím v rukou jeho bodení hřebu a pustím prst svůj v místo hřebu a ruku svou vložím v bok jeho, nikoli neuvěřím. A po 8 dnech opět učedníci jeho byli vnitř a Tomáš s nimi. Přišel Ježíš a dveře byly zavříny, i stál uprostřed a řekl, pokoj vám. Potom řekl k Tomášovi, vložíš prst svůj sem a vys ruce mé a vztáhni ruku svou a pust v bok můj a nebudíš nevěřící, ale věřící. I odpověděl Tomáš a řekl jemu, Pán můj a Bůh můj. Díje mu Ježíš, že jsi neviděl, Tomáši, uvěřil si. Blahoslavení, kteříž neviděli a uvěřili. Mnohé zajisté i jiné divy činil Ježíš před obličejem učedníků svých, kteréž nejsou psány v knize této. Ale toto psáno jest, abyste věřili, že Ježíš je Kristus, Syn Boží, a abyste věříce život věčný měli ve jménu jeho. Potom opět zjevil se Ježíš učedníkům u moře Tiberiadského. A zjevil se takto. Byli spolu Šimon Petr a Tomáš, jenž svou Didymus a Natanael, jenž byl z Kány Galilejské, a synové Zebedeovi, a jiní z učedníků jeho 2. Jim Šimon Petr, půjdu ryb loviti. Řekli jemu, půjdeme i my s tebou. Šli a vstoupili na lodí hned, a té noci nic nepopadli.
A když bylo již ráno, vstál Ježíš na břehu. Neviděli však učedníci, kde Ježíš byl. Tedy jim Ježíš: dítky, máte-li jakou krmičku? Odpověděli jemu: nemáme. On pak řekl jim: zavezte síť na pravou stranu lodí a naleznete. I zavrhli síť a hned nemohli jí táhnout i pro množství ryb. I řekl učedník ten, kteréhož miloval Ježíš, Petrovi: Pán jest. A Šimon Petr, jakž uslyšel, že Pán jest, opásal se po košili, nebo byl nah, a pustil se do moře. Jiní také učedníci na lodi plavili se, nebo nedaleko byli od břehu, asi okolo 200 loket, táhnout se síť plnou ryb. A jakž vystoupili na břeh, uzřeli řeřavé uhlí a rybu svrchu položenou a chléb. Řekl jim Ježíš: přineste z ryb, kterých jste nalapali nyní. Stoupil pak Šimon Petr a vytáhl síť na zem plnou ryb velikých, jichž bylo 153. A ačkoliv jich tak mnoho bylo, však nestrhala se síť. Řekl jim Ježíš: pojďte, obědujte. Žádný pak z učedníků neodvážil se ho otázati: ty kdo jsi? Vědouce, že Pán jest. I přišel Ježíš a vzal chléb a dával jim i rybu též. Již po třetí ukázal se Ježíš učedníkům svým vstav z mrtvých. A když poobědvali, řekl Ježíš Šimonovi Petrovi: Šimone, synu Jonášu, miluješ-li mne více nežli tito? Řekl jemu ovšem: Pane, ty víš, že tě miluji. Dí jemu: pasiš beránky mé. Řekl jemu opět podruhé: Šimone Jonášu, miluješ-li mne? Řekl jemu ovšem: Pane, ty víš, že tě miluji. Dí jemu: pasiš ovce mé. Řekl jemu potřetí: Šimone Jonášu, miluješ-li mne? I zamoutil se Petr proto, že jemu řekl potřetí: miluješ-li mne? A odpověděl jemu: Pane, ty znáš všecko, ty víš, že tě miluji. Řekl jemu Ježíš: pasiš ovce mé. Amen, amen pravím tobě, když jsi byl mladší, opasoval se a chodíval si, kam jsi chtěl, ale když se staráš, stáhneš ruce své a jiný tě opáše a povede, kamž ti nechceš. To pak pověděl, znamena je, kterou by smrtí měl oslaviti Boha. A to pověděv, řekl jemu: pojď se mnou. I obrátiv se Petr, uzřel toho učedníka, kteréhož miloval Ježíš, a jde za ním, kterýž ji odpočíval za večeří na prsech jeho, a byl řekl: Pane, kdo je ten, kterýž tě zradí? Toho vidiv Petr, díky Ježíšovi: Pane, co pak tento? Řekl jemu Ježíš: chci-li ho nechati, dokud nepřijdu, co tobě potom? Vy pojď se mnou. I vyšla řečta mezi bratří, že by učedník ten neměl umříti. A neřekl byl jemu Ježíš, že by neměl umříti, ale řekl: chci-li ho nechati, dokud nepřijdu, co tobě potom? Buď jest učedník ten, který svědectví vydává o těchto věcech, a napsal toto, a víme, že pravé jest svědectví jeho. Jestit pak i jiných mnoho věcí, kteréž činil Ježíš, kteréž kdyby měli všecky, každá obzvláštně, psány býti, mám za to, že by ten svět nemohl přijít těch knih, kteréž by napsány byly. Amen.